Vítám vás tady na půdě Vysoké školy báňské a superpočítačového centra IT for Innovation. Dovolte mi, abych se představil. Mé jméno je Jiří Marek a budu vás tady provázet dnešním dopolednem a dejme tomu brzkým polednem, odpolednem. Cílem, proč jsme se tady setkali, je pokračování takzvané EOS Crowd Show 2022, tedy už třetí zastávky na této cestě Českou republikou v představování implementace European Open Science Cloudu v České republice. Toto setkání volně navazuje na to, co bylo v Praze a to, co bylo v Brně, kde jsme si úplně poprvé, dá se říci, té odborné výzkumné i veřejnosti, i dejme tomu, když byl někdo i z lajků přítomen, tak jsme představovali, jak ta implementace může vypadat. A my jsme se od té doby, od toho června za ty 3 měsíce poměrně posunuli a proto jsme si říkali, že ta další roadshow, která je tedy dnes v Ostravě, bude zase taková aktualizace a určitě bude i zajímavým vlastně představením lidem, kteří byli na těch prvních dvou. Tak, co nás tedy čeká? V našem programu bude úvodní slovo, kde za chvíli tady připojíme pana Lukáše Leváka, ředitele vlastně odboru výzkumu na MŠMT a potom pana profesora, kterého poprosíme o úvodní slova. A následovat bude několik bloků. 3 bloky před coffee breakem, 2 bloky poté a máme to rozděleno tedy k aktuální stavu implementace EOSku, tedy co se událo vlastně od toho června do toho září. Potom se také podíváme na ty plánované výzvy, kde máme už připojené kolegyně Maříkovou a Lambertovou z MŠMT, které nám k tomu řeknou více během své prezentace. A potom se tedy dostaneme do bloku 2, kde bude také velmi aktuální dokument analýza kapacit aktuálního stavu pro implementaci EOSku v České republice, kterou představí zde přítomný Martin Fatjun z Technologického centra Akademie věd České republiky. No a jelikož jsme říkali, že v té implementaci jsme se posunuli, tak také potom přijde Michal Ružička, vedoucí pracovní skupiny základní služby, který představí, jak probíhaly ty diskuze během léta, představí, kam jsme se dostali a de facto, co to může prakticky znamenat, ta implementace jako taková. Společně taky s Davidem Antošem připravili tuto prezentaci na téma základní služeb, její náročnosti na implementaci z pohledu architektury, ale i priorit právě uživatelů, které se diskutovaly v pracovních skupinách EOS.cz. Potom tedy coffee break a speciální blok bude věnován po té pauze vzdělávání a lidských zdrojů, což máme už připojenou také Radku Římanovou, která vede tuto pracovní skupinu v rámci EOS skupin a ta vám představí vlastně výstupy práce této skupiny. To je také bod, který nebyl vlastně prezentován v těch předchozích roadshow. No a konec bude na téma diskuze, panelová diskuze a to se budeme bavit prakticky takovéto questions and answers. Budeme tam mít samozřejmě v panelu zasedne Michal Ružička, David Antoš, zde přítomný Marek Cebecauer, který je z tematické pracovní skupiny na materiálové a Material Sciences and Technology a potom já budu tedy reprezentovat tu skupinu vzdělávání. Tak, to bylo vše z mé strany. Já nebudu dále zdržovat a teď mi jenom dejte chvilku na technické přehození, abychom viděli na obrazovce pana ředitele Leváka a požádám ho tímto o úvodní slovo. Takže minutku prosím. Tak dámy a pánové, dobrý den z Prahy, zdravím do Ostravy, já jsem moc rád, že se můžeme spojit aspoň takto virtuální cestou a jsem moc rád, že se účastníte třetího vydání EOS Crowd Show, kterou organizuje ve spolupráci s Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy e-infrastruktura e-infra.cz. Samozřejmě moc krát děkuji jak kolegům z e-infra.cz, tak kolegům konkrétně z IT for Innovation za zapojení do tohoto seriálu a za hostitelství toho třetího vydání, které navazuje na setkání, která proběhla v Praze a v Brně. Já se pokusím velmi stručně, opravdu velmi stručně, protože v první řadě vidím Luďka Matysku a jelikož Luděk Matyska mluví o EOSku většinou dlouze a rád, tak nechám to klíčové říci jemu a pokusím se zarámovat ten dnešní společný workshop z takové vyšší, obecnější perspektivy, jak té evropské, tak české národní. Předpokládám, že všichni
všichni z vás vědí, vlastně na jakém workshopu se ocitli, co to znamená EOSC a co to znamená zkrátka FAIR, takže určitě nechci edukovat, protože s ohledem na to, jakou expertízu bez pochyby a máte, byste mohli vyučovat spíše vy mě. Každopádně, co se týká té evropské perspektivy, tak iniciativa EOSC není iniciativou, která by se objevila záhy někdy v průběhu roku 2022, ale je to iniciativa, která jejíž geneze sahá vlastně na té evropské úrovni až do roku 2015-2016, kdy se v podstatě evropští lídři poprvé začali seriózně orientovat na koncept digitální ekonomiky a přišli také s konceptem sdílení vědeckých dat, tak aby v nějakém tom konečném důsledku až 2 miliony evropských vědců a další desítky milionů pracovníků v oblasti vědy a techniky mohli využívat vědecká data, která i budou dohledatelná, budou dostupná, budou interoperabilní a budou znovu použitelná. Takže je zřejmé, že ta geneze již čítá přibližně 6 let a určitě ten běh k tomu, aby se ty cíle evropské iniciativy EOSC naplnily, bude trvat řadu dalších let. Minimálně z toho důvodu, že je to iniciativa samozřejmě investičně velmi nákladná, ale nákladná také na vlastně změnu mindsetu na straně vědeckých pracovníků, ale i co do organizace práce na výzkumných organizacích a nakládání s daty jako takovými. Po určitých přechodných vlastně pokusech, jak organizovat implementaci iniciativy EOSC na té evropské úrovni, skonvergovaly práce v roce 2020 k vytvoření asociace EOSC ISBL. Tato asociace byla založena vlastně podle belgického práva jako nezisková mezinárodní organizace, sídlí v Bruselu, a EOSC ISBL je asociace, která v podstatě sdružuje všechny klíčové stakeholdery, kteří se pohybují v oblasti e-infrastruktur a datových infrastruktur v Evropě. Tato asociace má vlastně takový poměrně rozsáhlý direktorát, který vede 8 ředitelů, má velké množství členů, přičemž za Českou republiku do této asociace jako první instituce vstoupili členové konzorcia e-infra.cz, to znamená CESNET, Masarykova univerzita a Vysoká škola Baňská technická univerza Ostrava. A v rámci té asociace byl poté CESNET ze strany ministerstva určen, respektive pověřen výkonem role takzvané Mandated Organization, což znamená, že má vlastně propůjčený mandát hovořit i jménem České republiky. Na této úrovni v podstatě probíhá ta implementace EOSC v Evropě, přičemž asociace EOSC ISBL samozřejmě velmi úzce spolupracuje jak s národními vládami členských států EU, tak s Evropskou komisí. A je to takový stěžejní zastřešující orgán, který řeší implementace EOSC skutečně na té globální panevropské úrovni. Když se potom vrátíme do toho českého národního prostředí, tak u nás vlastně paralelně s tím, jakým způsobem probíhala geneze na té úrovni evropské, se začaly vytvářet implementační struktury i na úrovni národní. Takže v průběhu uplynulých let vznikla pod koordinační záštitou MŠMT nejprve taková neoficiální pracovní skupina, která se zabývala tím, jak tu iniciativu EOSC vůbec uchopit. A ta vlastně skonvergovala svými pracemi do vytvoření dokumentu, který je dnes volně k dispozici ke stažení na
na sekci webových stránek eInfra.cz věnovaných EOSku a je to takzvaná architektura implementace iniciativy EOSk v České republice. Je to takový velmi generický high-level dokument, který popisuje základní principy, přičemž samozřejmě, že ta klíčová práce se nyní musí odehrát úplně na jiné úrovni detailů a já jsem velice rád, samozřejmě, že e-infrastruktura e-infra.cz se chopila té role koordinátora prací a sdružuje v podstatě všechny klíčové stakeholdery v České republice. Nejen v rámci svého vlastního konzorcia, ale v rámci pracovních skupin k implementaci EOSku, které odvádějí tu bravenčí práci, co se týká technických detailů, ať už těch průřezových, které by se měly globálně vztahovat na všechny aspekty národní datové infrastruktury, tak samozřejmě v rámci těch jednooborových klastrů. Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy poté přikročilo k tomu, že tuto víceméně neoficiální platformu, která byla hodně otevřená, hodně živelná taky, co se týká té členské základny, tak ji vlastně transformovalo na konci minulého roku do koordinačního výboru pro implementaci iniciativy EOS v České republice a tento koordinační výbor už má oficiální statut, jednací řád, působí jako vlastně poradní orgán ministra školství a sdružuje stakeholdery, které jmenují do tohoto výboru i představitelé výzkumných organizací na úrovni Akademie věd, České konference rektorů, zastoupené samozřejmě i Infra.cz nebo Národní technická knihovna. Takže všichni, kdo by měli být slyšet při přípravě toho, jak budeme implementovat EOS v České republice, jsou na této platformě. Zastoupení shodou okolností jsme včera měli další zasedání a já předpokládám, že kolegové, kteří budou mluvit po mně, vás v kostce seznámí i s výstupy toho zasedání, respektive to, co jsme na tom zasedání projednávali. No a tato koordinační platforma v podstatě, když to hodně zjednoduším, by měla dávat palec nahoru či dolů, co se týká plánovaných intervencí financovaných ať už ze státního rozpočtu nebo z fondu kohezní politiky a směřovaných do implementace EOSku. A tím nakousávám další téma a to vás možná zajímá ze všeho nejvíce, protože na jedné straně je moc hezké mluvit o otevřené vědě, jejich pilířích a EOSku jako úžasné iniciativě na sdílení vědeckých dat. Na druhé straně každý si hned samozřejmě dokáže představit, jak rozpočtově nákladná tato iniciativa bude. A ty finanční náklady samozřejmě nevyvolávají pouze ty nutné investice do toho tvrdého vybavení, do té tvrdé infrastruktury a samozřejmě i do lidských zdrojů. A všechno tohleto musí probíhat ještě vzájemně koordinovaným způsobem. A z tohohle důvodu se myslím, to rozhodlo, že EOSk jako jednu z průřezových priorit zařadí do nového operačního programu Jan Amos Komenský, který byl již schválen Evropskou komisí, již jsou vyhlašovány první výzvy a ta série těch úvodních výzev je už velmi intenzivně připravena na jeho řídicích vlastně orgánech. Přičemž, co se týká toho EOSku, tak máme na implementaci indikativně alokováno přibližně 120 milionů euro. A jakým způsobem se tyto prostředky koordinovaně a ve vzájemné spolupráci těch klíčových stakeholderů budou utrácet, vás samozřejmě podrobně seznámají další řečníci. Já jim v tuto chvíli už nebudu zasahovat vlastně do jejich následných prezentací, protože bychom se zbytečně duplovali. Každopádně vězte, že všechno směřuje k tomu, aby ty intervence, které mají být podpořeny z operačního programu Jan Amos Komenský, byly spuštěny již na počátku příštího roku a celková architektura
kterou opakuji, můžete si v těch rámcových obrysech přečíst v dokumentu, který je k dispozici na webových stránkách einfra.cz, tak tato architektura by měla díky intervenci z OPJAKu, doufejme, začít nabývat reálných kontur, reálných obrysů a měla by se začít pomalu plnit i tím obsahem. Takže toť jsme strany. Předám slovo samozřejmě dalším řečníkům, kteří vás už seznámí s tou věcnou problematikou v mnohem větší úrovni detailu. A na závěr ještě jednou moc děkuji, že jednak jste dorazili do konferenčních prostor IT for Innovations a že se zajímáte o EOS jako takový, jak už jsem zmiňoval, implementace EOSku bude vyžadovat také určitou změnu mindsetu na straně mnoha stakeholderů v České republice a roadshow, kterou organizuje konzorcium e-infra.cz by tomuto měla bez pochyby na pomoci. Takže děkuji za pozornost a zdravím do Ostravy. Děkujeme panu řediteli ještě jednou. A já, než jsem pozvu pana profesora s úvodní přednáškou, tak bych ještě dal prostor na krátké úvodní slovo panu řediteli Ivo Vondrákovi, místnímu tady IT for Innovation. Prosím, předávám. Jo, děkuji moc krát. Určitě, jak tady zaznělo a určitě zazní, tak myslíme si, že iniciativa European Open Science Cloud má velký význam a velký význam ještě bude mít, jako si myslím, jo, protože jsme někde na začátku té implementace. A já jsem velmi rád, že můžeme na tom participovat, jakožto univerzita a naše superpočítačové centrum. Jsem velmi rád, že e-infra.cz jako opravdu jako v tady tomhle tom by měla být takovým tím, řekl bych, nosičem louče, nebo jak se to správně říká, jako, jo, který vlastně by měl přinášet v podstatě tuhle tu implementaci do České republiky a návaznost vlastně na celou evropskou iniciativu. Takže jsem velmi rád, že můžeme hostit tady tuhle tu roadshow tady v Ostravě v našem centru, jakožto součást e-infra.cz a já doufám, že to přinese pro všechny důležité informace a zejména bych byl velmi rád, kdyby se vlastně co největší množství institucí, výzkumných institucí v České republice do této iniciativy zapojilo. Takže moc krát děkuji a přeji opravdu zajímavý den. Super. Děkujeme moc. A teď si dovolím na podium pozvat pana profesora Luďka Matysku, který de facto dává dohromady celou tady tuto architekturu a už ho nechat povídat úvodní prezentaci. Prosím. Děkuji. Já vás teda dovolím také pozvat tady na té třetí a vlastně závěrečné z té úvodní kategorie roadshow pro EOSK v České republice. A úplně na začátek bych měl jednu prosbu. Kdo z vás absolvoval nebo zhlédl ty předchozí roadshow? Protože v tom případě já buď některé věci udělám rychleji nebo pomaleji. To znamená, kdo z vás viděl nebo se dokonce fyzicky zúčastnil v těch předchozích, jestli můžu poprosit, že byste zvedli ruce. Jo, to vidím usual suspects, které znám, kteří to přežijí a tomu zbytku teda si dovolím některé věci povídat dál. Takže, jak tady už zaznělo od pana ředitele Leváka, základem je vlastně změna kompletního mindsetu. Co za tím celým stojí a proč má smysl se tomu věnovat, proč to není jenom jeden z úletů třeba Evropské komise nebo Evropské unie. V podstatě celé to stojí na principu otevřené vědy a stojí to na principu toho, že výsledky, je to velmi zjednodušeně, že má smysl starat se o to, co se stane s daty, které jste použili pro váš vlastní výzkum. A že má smysl se nejenom o to postarat z vašeho osobního důvodu, to znamená, že v těch datech máte takový pořádek, že se nestanete posléze napadeni, nebo se vám nestane, že vás napadnou, že jste dělali nějaké manipulace s daty, jak se nakonec v téhle republice párkrát stalo, ale děje se to i mimo ni. A tím pádem vám to vlastně ohrozí vaši akademickou a další kariéru. Ale je to také proto, aby takhle dobře uspořádaná data byla k dispozici jiným. Protože si státy začínají uvědomovat, nebo ti, co poskytují peníze, což jsou většinou státy, že z dat, které vyprodukuje jedna výzkumná skupina, se zpravidla dá získat mnohem víc,
znalostí, než co ta jedna konkrétní skupina je schopna udělat. A tudíž, že má smysl, ano, podpořit jednu skupinu, aby získala data, podpořit ji, aby ona z těch dat získala nějaké znalosti, ale současně jí tak si požádat, nebo tedy spíše přimět, aby ta data poskytla i ostatním a těm ostatním dala příležitost s těmihle daty dále manipulovat. Oblast, která v tomhle je nejdál, je pravděpodobně astronomie a astrofyzika, která sdílí obrovské množství dat, které se produkují nejrůznějšími výzkumnými skupinami a výzkumnými zařízeními přes celý svět a která už dneska přiznává, že nadpoloviční většina nejlepších výsledků nejsou výsledkem přímého pozorování, ale jsou výsledkem inteligentního zpracování takhle zhromážděných dat. A upřímně řečeno, já jsem přesvědčen, že to platí nejenom pro tu astronomii a astrofyziku, ale že to reálně platí pro prakticky všechny vědecké obory. Jinými slovy, má smysl ta data dávat dohromady, má smysl ta data zpřístupňovat a má smysl umožnit vědcům, aby nad nimi pracovali, přestože oni nejsou ti primární, kteří ta data vytvořili. Nevznikli v rámci jejich vlastního výzkumu, ale jsou k dispozici pro jejich další výzkum. No a to je vlastně to celé, že otevřená věda toho říká mnohem víc, protože ta také říká, že jestliže tohle uděláme, pak má také smysl se jinak bavit o tom, jak hodnotíme kvalitu vědy, jak hodnotíme kvalitu jednotlivých vědců a podobně. Ale my se tady soustředíme primárně na základní aspekty, které říkají, výsledky se mají sdílet a mají se sdílet maximálně. To, co známe nejdál, je open access, to je místo toho, abychom výsledky poslali do placených časopisů a zavřeli ty výsledky za placenou zeď, to je, dostane se k ním jenom ten, kdo umí zaplatit ten časopis a umožnili takhle fantastický biznis nejrůznějším skupinám vydavatelů, tak už chceme v těch publikacích, aby se dostali k dispozici, že vlastně náklady se uhradí nějak jinak. No, my dneska primárně platíme sami, ale aby tohle bylo systémově podchyceno i třeba na institucionální nebo národní úrovni. A ty výsledky jsou okamžitě k dispozici naprosto komukoliv. Což samozřejmě daleko více přispívá k šíření a k využití těch výsledků, než když jsou omezeny její přístupnost jenom na ty, co to zaplatí. A totéž, Open Access je tady s námi už dlouho, je tady vlastně s námi déle než samotný název EOSku a FairDat. Nicméně, Open Access otevírá cestu k tomu, co se pak přetransformovalo do té otevřené vědy v oblasti práce s daty, kde ale se současně ukázalo, a on tam to ukazuje už ten open access, že si nemůžeme úplně dovolit jenom otevřít data, protože celá řada dat podléhá buď nějakým restrikcím, to je třeba celá oblast lékařství a související věcí, anebo celá řada těch dat podléhá prostě omezením, která mají různý důvod i legitimní nakonec i ze státního zájmu a tudíž je potřeba ne otevřít ta data úplně bezbřeze, ale zařídit, že v okamžiku, kdy je chceme někomu sdělit, tak jsou připravená pro to, aby on je mohl použít. A to je vlastně celý ten koncept takzvaných fair dat, čili data jsou v srdci open science a jsou rovněž v srdci té EOSkové aktivity. A informační technologie jsou tady jako ten, kdo to celé umožňuje, protože bez nich by nemělo smysl uvažovat o tomhle způsobu sdílení dat. A stejně tak, když mluvíme o datech, mluvíme de facto o digitálních datech, respektive pak obecně o digitálních artefaktech, o čemkoliv. Mohou to být workflow, mohou to být programy, mohou to být celé řady dalších věcí, které existují v té digitální podobě. A protože existují v té digitální podobě, tak je sdílet můžeme v dnešním světě daleko snáz, než jakýkoliv jiný způsob reprezentace znalostí. I ten papír je mnohem těžší přenášet přes celý svět, než když ho přenášíme v té digitální formě. A jak jsem řekl, ten základ je fair data, nikoliv úplně otevřená data. To je data, která jsou dobře strukturovaná, dobře připravená, dobře popsaná. Je vlastně představa, že jestliže vy vaše vlastní data, která jste sami v rámci svého výzkumu vygenerovali, přetavíte do podoby, která odpovídá těm fair principům, tak v okamžiku, kdy se je rozhodnete vyzdílet například s vašimi kolegy, kteří by na nich měli společně s vámi spolupracovat, tak oni mohou velmi rychle pochopit strukturu těch dat, mohou pochopit, jak jsou, jak s nimi pracovat a mohou s nimi vlastně bezprostředně začít pracovat. Ti z nás, kteří zkusili někdy vyzdílet data, která nepodléhala těmhle principům, tak si většinou přiznají, že pak mohlo trvat týdny, ale také měsíce.
než jsme vůbec tou druhou stranou našli společnou shodu, abychom si rozuměli, co ta data vlastně obsahují a jak se s nimi smí pracovat. A ty FAIR principy říkají, když s tím začneme hned od začátku, tak tenhle proces toho sdílení těch dat je pak jednoduchý. A jestli je otevřeme úplně a dáme k dispozici všem, nebo tam dáme nějaké podmínky, které znamenají, že teprve poté, co ty podmínky splní ta druhá strana, tak se k ním tato může dostat, to na tom FAIR principu nic nemění. Ta podstata toho FAIR principu je, že ta data jsou v téhle sdílitelné podobě. To je klíčové. Čili řádně spravovaná data jsou vlastně FAIR data. No a EOSC je aktivita, jak ji tady již pan ředitel Levák zmínil, je evropská aktivita, která říká, ta řádně spravovaná data potřebují nějaké zázemí. A nechť to zázemí nazvíme EOSCem. European Open Science Cloud. Tak autoři tohodle sami vysvětlovali, že ve skutečnosti to, co z toho vznikne, není ani European, protože už máme i Global Open Science Cloud, není to ani Open, protože mluvíme o FAIR, není to Science, protože to zasahuje i do běžného lidského života a není to jenom Cloud, protože jsou to data a Cloud máme většinou spojený spíše s tím jaksi počítáním nebo zpracováním těch dat, ale i když ho máme spojeného s daty, tak se s těmi daty myslí i věci, které přesahují to, co chápeme v kontextu Cloudu. Ale v každém případě tohle má naznačit ten název, že je to prostě zázemí toho, jak vytvářet, uchovávat a dále pracovat, včetně toho sdílení a zpracování, jak dále pracovat s těmi dobře spravovanými daty, tedy s těmi férovými daty. A protože je jasné, že mluvíme o minimálně tady v Evropě, o celoevropském a jak říkám, už existují aktivity, které se jmenují Global Open Science Cloud, to znamená zahrnující celý svět, tak je jasné, že to řešení musí být federované. Jednak Evropa má ráda federovaná řešení, protože jí nic jiného nezbývá, ale realisticky i ta Amerika je federovaný na stát a jakmile přesáhneme jistou velikost, tak ta federace je pravděpodobně optimální způsob organizace věcí, což ale znamená, že musíme mít celou řadu vrstev a způsobů práce, které nám zajistí, že s těmi daty, která jsou fyzicky na různých místech, dokážeme pak pracovat nějakým unifikovaným způsobem. A to je vlastně to, co je EOSC. V České republice zase pan ředitel Levák zmínil, že už jsme v roce 2021 dali dohromady jakýsi základní dokument architekturu implementace EOSCu v České republice, která vlastně říká, jakým způsobem my tady to zázemí pro práci s daty chceme budovat a jakým způsobem nám v České republice dává smysl tohle zázemí vytvořit a dále podporovat a zajistit, že tohle zázemí bude opravdu mít ten pozitivní dopad na českou vědu, kterou bychom pochopitelně chtěli rád. Tam ještě některé detaily budou, tohle zmínil pan ředitel, čili k tomu já se nebudu vracet. Ty principy implementace, které jsou v té architektuře, jsou postaveny na základním konceptu. Jestliže mluvíme o datech a mluvíme o FAIR datech, pak to základní zázemí je nějaká datová infrastruktura. Protože nejsme nikdo z nás jaksi příliš velký copywriter, protože bychom se jinak jaksi nechávali vydělávat v reklamním průmyslu nebo někde jinde, tak máme primitivní názvy typu národní datová infrastruktura a podobně, ale jako akademikovi mě to tolik nevadí. Takže my v podstatě říkáme, že EOSC v České republice je zase federovaný systém těch FAIR dat, úložišť, způsobu zpracování, způsobu přístupu a podobně, a ten nazveme národní datovou infrastrukturou. A vlastně se zajímáme o to, co všechno bychom v té národní datové infrastruktuře chtěli vidět a jak případně má interagovat s jinými částmi, které tvoří daleko větší národní digitální IT zázemí a prostředí. To je také důvod, proč ta e-infra.cz je v tom od začátku takhle vysoce angažovaná a zamojená, protože pochopitelně tohle spadá do něčeho, co budujeme jako národní IT infrastrukturu, respektive v tom širokém slova pojetí tohle je součást té národní datové infrastruktury. Čili to, co my si představujeme a co je tam popsáno, je, že ta národní datová infrastruktura jako česká odpověď na to, jak budovat EOSC jako zázemí pro práci s FAIR daty, je, že je to nějaká infrastruktura, kapacita pro ukládání těch vědeckých dat, otevřený soubor, to znamená postupně rostoucí, ne uzamčený, ne konečný, jako na začátku zafixovaný, klíčových a dalších služeb pro práci s těmi daty a
last but not least, i propojení na výpočetní, včetně těch nejvýkonnějších výpočetní systémy, aby s těmi daty bylo možno pracovat. My od začátku bereme, že tahle infrastruktura není archiv, že to není národní datová infrastruktura, do které odložíte ta data, se kterými už fakt nechcete pracovat a oni tam budou digitálně zapadat do prachu a do digitálních pavučin, ale že to jsou data, která opravdu chcete sdílet, se kterými pracujete vy, se kterými pak chcete, aby pracovali další, nebo třeba nechcete, je vám to celkem jedno, ale prostě stát říká, že by měly být takhle těm dalším k dispozici. Čili tohle je potřeba si uvědomit, že v žádném případě nebudujeme architekturu pro archivaci dat. Samozřejmě součástí celé té národní datové infrastruktury jsou také prostředky a procesy pro tu archivaci, ale to není de facto to prvočar, protože to není v zájmu té vědy ukládat, tohle je spíš věc muzeí, už bych téměř řekl, než té aktivní vědy. A my chceme, aby se tady tohle podpořilo aktivní vědu. A samozřejmě je tam podpora lidských zdrojů, protože jenom ta infrastruktura a služby bez toho, že lidé vědí, jak to mají používat a jsou na to zvyklí a předělali se do toho, by to pochopitelně mělo jenom zlomek toho potenciálního dopadu, který tam zatím může být. Národní datová infrastruktura nepředpokládá, že se buduje komplet celá sama, protože víme, že zejména, ale nikoli výhradně, v kontextu velkých výzkumných infrastruktur existuje celá řada už existujících datových úložišť, repozitářů a podobně, která více či méně splňují ty FAIR principy, nicméně existují a je zcela nesmyslné se tvářit, že tohle všechno se má zahodit a předělat do nějakého nového kabátu, nehledě na to, že v řadě případů těch infrastruktur je mnohem více know-how, nebo je jako soustředěno hluboké know-how pro práci v jejich konkrétních oblastech. Čili ta celá ta koncepce architektury počítá s tím, že toto se musí zaintegrovat do toho celkového rámce a musí se to podpořit. A musí se podpořit, když jsem řekl více či méně fair, podpořit, aby to bylo více fair. A občas jsou to hluboké znalosti v nějaké oblasti, které ale nikdo jiný vlastně neumí se k ním dostat, kdo nepracuje hluboko v téhle oblasti, tak podpořit to, aby se staly lépe přístupné i jinde. A to uvidíme právě na těch klíčových komponentách, protože jsme v podstatě v té architektuře nadefinovali, že klíčové komponenty toho řešení by měly být národní metadatový adresář. To je v podstatě místo, které si můžeme představit jako základní podpora vyhledávání těch dat, která v České republice výzkumných dat vůbec existují. Že je to prostě něco, kudy, a to může být kombinace fyzického, to znamená někde ta data jsou, a virtuálního, to znamená opravdu těch vyhledávacích engine, které vám dovolují prosit, profiltrovat téměř a la Google, nebo spíše ještě chytřeji, profiltrovat, když něco hledáte, abyste vůbec zjistili, jestli taková data v České republice existují a pokud ano, kde jsou a jak se dostanete k těm datům, eventuálně k podrobnějšímu popisu těch dat. Protože samozřejmě tenhle národní metadatový adresář si nemůže klást za cíl, že by v něm byly podchyceny všechny detaily o všech datech. On má v podstatě vás jenom navést, že třeba tady jsou data o covidu a tady jsou data o socioekonomické situaci v České republice a pak musíte jít k těm datům dál a tam jsou jejich vlastní zase popisy, které vám dovolí pochopit lépe, o co se jedná, ale na té horní úrovni i takhle heterogenní dotazy vám dovolí například poskládat věci, které se v době covidové pandemie využívaly na to, abychom si udělali třeba představu, proč některé regiony mají více antivaxerů a některé jsou na tom lépe. Vedle toho je jako základní technická, tohle samozřejmě má technickou i logickou vrstvu, základní technická vrstva je národní repozitářová platforma, což je jednoduše si představit jako vlastně to, co nabízí Google, Amazon či někdo jiný. Víceméně tady máme to cloudové prostředí, jakési prostředí, do kterého bude možné si vytvářet, ve kterém si nejenom bude možné ukládat data, ale vytvářet celé repozitáře. A repozitář si představte jako nějaké předpisy, které říkají, jaký typ dat, v jaké struktuře, s jakými podmínkami do téhle oblasti můžete ukládat a případně jak s nimi můžete pracovat. Čili například si můžete představit, že nějaká instituce typu vysoké školy nebo ústavu akademie věd bude chtít vlastní institucionální repozitář. Nadefinuje si, kdo to do něho může ukládat, v jaké struktuře a jak je všechno. A ta národní repozitářová platforma poskytne zázemí, aby se nemuseli starat o to technické řešení a mohli se soustředit na tu logickou a procesní vrstvu, která jim plně přísluší. A je zbytečné, aby dublovali to, co se dá udělat někde jinde. Čili to je ta druhá
Pak jsme říkali ty lidské zdroje a já jsem tady ještě, pardon, já tady ještě uvádím vždycky pracovní skupiny, architektura, nebo ten dokument říká, že to, abychom to v České republice nějak podchytili, tak to budeme dělat formou pracovních skupin, které nějakým způsobem se budou věnovat, já je tam ještě zmíním, které se prostě těm jednotlivým aspektům budou věnovat a které all inclusive přístupem zajistí, že kdokoliv, kdo má zájem se zapojit a myslí si, že může se k tomu nějak vyjádřit, může něco přidat, aby měl platformu, na které to může udělat. Aby neměl pocit, že to děláme my pro ně, protože samozřejmě, jakmile se postavíme do podoby, že by to celé budovala e-infra a všichni ostatní to mají používat, no tak dostáváme se do podoby my a oni, což v tom prostředí otevřené vědy je přesně to, co chceme vlastně rozbourat. Takže lidské zdroje, tady já se zmíněna ta další pracovní skupina a to budeme mít dneska k tomu vlastně samostatný blok. Tady u těch dvou budeme mít kolegy, zejména ta architektura zásadní služby, kolegy Antoše a Ružičku, kteří něco řeknou potom konkrétně, jaké vlastně jsou aktuální výstupy práce těchto pracovních skupin. Paní kolegyně Římanová zase kolem toho vzdělávání. A last but not least, klíčovým prvkem dalším jsou ty existující tematické repozitáře, které do toho celého konceptu chceme zapojit. Čili v podstatě chceme udělat něco takového, jak je tady naznačeno, že Národní datová infrastruktura má tedy ten Národní metadatový katalog a my tam uvidíme ještě potom podrobnější obrázek k tomuhle. Je tam ta Národní repozitářová platforma jako jakési zázemí pro to, aby si mohli lidé dělat tenanty a jsou tam ty tematické, případně ostatní repozitáře a to všechno propojují ty služby Národní datové infrastruktury. Jak už jsem zmínil, pro tu implementaci jsme už vlastně v září roku 2021 vyhlásili call účasti v těch pracovních skupinách. Na začátku jsme vytvořili 4 průřezové pracovní skupiny, které byly, to byly tady tyhle, metadata, architektura, základní služby a to vzdělávání a lidské zdroje. Tady máme současné i tedy od začátku existující vedoucí. Vidíme i, že tam to zdaleka není jenom zapojení e-infra.cz, to jsou řekněme ta architektura a základní služby, významný partner a vlastně zastřešující organizace pro Open Science České republice NTK je reprezentována tou metadatovou a Karlova univerzita právě tím vzděláváním a lidskými zdroji. Vedle toho máme i tematické pracovní skupiny, abychom podchytili ty, kteří jsou vlastně zabývají v těch jednotlivých oborech, kde je představa, taková ta základní představa, že zhruba podle ESFRI klastrů, čili podle klastrů v rámci té evropských výzkumných infrastruktur, se nějakým způsobem jednotlivé oblasti spojí. Tam je právě tlak na to, aby se spojili aspoň příbuzné třeba velké výzkumné infrastruktury v oblasti life science a healthcare, aby se spojili dohromady tak, aby řešili právě ty bariéry a překonávání těch bariér, které mezi těmi hlubokými jsou. To jsou tady, tady vidíme těch 7 tematických současné době existujících pracovních skupin, máme tam i vedoucí, vidíme, že jsou poměrně intenzivně napojeny právě na ty velké výzkumné infrastruktury a v poslední máme, tam se omlouvám za překlep, ona je to Věra Franková, ne Frankva, ze Sensitive Data, kde se vlastně domlouváme, že zatím stojí primárně BBMRI, EATRIS a Checkerin jako spolupráce těchto infrastruktur s podílem Elixiru, ale ten máme ještě samostatně dál. Ty senzitivní data, čili ty citlivá data, jdou vlastně průřezově přes řadu dalších oblastí, protože se citlivými daty pracujeme nejenom v oblasti medicíny. Čili to máme tady tohle. Co tedy s tím, či tohle je základní představa, základní koncepty, základní kroky a jakým způsobem to teda v republice naplnit. Tak máme to štěstí, že máme nějaké výzvy, máme jakousi politickou shodu, že to bude na národní úrovni opravdu budování toho EOSKu podpořeno. V současné době, já to možná tady teďka přeskočím trošku, tady máme takovýhle obrázek celkový, který říká, že ty základní kroky, co jsou ty základní komponenty, tak jsou tam nějaké 2 zastřešující projekty, individuální projekty systémové, EOSK.cz a CARDS, jejichž cílem je vytvořit vlastně na tu dobu 6 let zázemí budování celého toho EOSKu v České republice, čili celé toho prostředí pro práci s daty. Barevně to tam máte odlišeno, čili vidíte, že EOSK.cz má udělat Národní metadatový katalog, ale CARDS k tomu má přispět tou logistickou a jak si
tou prací, těmi systémy práce s metadaty. To, co tady není vidět, tak ještě ten modrý IEPSEOS.cz má vybudovat vlastně sekretariát, což je vlastně jakési lidské zázemí, které nám dovoluje podchytit všechny ty projekty, a je představa, že tady tenhle sekretariát vlastně bude se starat o to, aby ty projekty, které z toho pak postupně budou financovány, měly společné zaměření a společný síl a nezačaly nám extenzivně divergovat. A samozřejmě na té úrovni řídící je to potom ten koordinační výbor, který už zmínil pan ředitel Levák. Tady vidíte další společný projekt NRP, který má právě zajistit vybudování té národní repozitářové platformy. A pak jsou tam samozřejmě ty tematické projekty a to, co vidíte v tom modrém, to jsou právě věci toho zastřešujícího projektu a naopak na pravé straně. Tady je další ukázka, jak si vlastně představujeme ten projekt NRP. Říkal jsem, to je jedna z klíčových oblastí. Ty individuální projekty by měly vybudovat národní metadatový adresář, ale pak se musí vybudovat tady to jakoby cloudové zázemí. A tady vidíme trošku podrobněji rozpracován ten předchozí obrázek, už s důrazem na tu výzvu a projekt NRP, kde vidíme jednotlivé komponenty a vidíme, že vlastně ten projekt NRP by měl vytvořit jakousi horizontální škálu, do které se pak v ní se budou moci vytvářet některé tenanty, repozitáře, a na kterou bude možné napojit další repozitáře a která bude současně garantovat, že všechno, co takhle je napojeno na ten národní metadatový adresář, aby to bylo rozumně vyhledatelné. A pak tady vpravo vidíme věci, které spadají buď po ten EOS.cz nebo spíše po ty CARDS, to znamená národní katalog repozitářů, ale zejména správu metadat, správu permanentních identifikátorů. A potom pod ten projekt CARDS také patří věci, které souvisí do Open Science at Large, ale věnují se už té oblasti Open Accessu a vůbec práce s bibliografickými informacemi, to znamená platforma nové generace, což je v podstatě národní katalog dokumentů a nový systém evidence tady těch bibliografických údajů. Čili, a tady vidíme v tom obláčku dole, čili tady máme ten obláček spíš promítnutý do těch uživatelů, kde jsou vlastně ti uživatelé, kteří všechno tohle by měli používat. Buď proto, že si zřizují ty tenanty, nebo se o ně starají, anebo proto, protože v těch tenantech ukládají svoje vlastní data. Obě dvě možnosti jsou a musí být podpořeny. A tady vidíme pozici zase napravo toho národního sekretariátu a těchto věcí, které odpovídají tomu, jakým způsobem vlastně ten IPS EOSC zase bude zastřešovat. Tento zarámuje, celé to podchytí a národní repozitářová platforma vybuduje to jádro a na to by pak měly navazovat ty další. Ono, informace podrobnější k těm výzvám, já je mám sice tady udělané také a podrobnější informací vám k ním ještě dá. Potom kolegyně Maříková, či vlastně ta její nová kolegyně z ministerstva školství, takže já tohle nebudu, jenom najdete to i tady v téhle prezentaci a zejména tady je potom to časování a představa těch výzev, které tohle budou zajišťovat. Já půjdu dál. Já se tady ještě podívám, jestli jsem tady měl něco, ne. To je dobré, to bude také u kolegyň z ministerstva. Čili tady máme ten společný projekt, což je věc, která nás vlastně čeká teď. Výzvy pro ty individuální projekty jsou otevřené, ale tam je dopředu, to je speciální, ty individuální projekty mají speciální režim, takže tam je dopředu řečeno, kdo ty projekty dva může podávat. NTK podává IPS CARDS a ta už ho podala a my jsme předtím, abychom v nejbližších dnech podali ten IPS EOS.cz a to MIE e-infra.cz, čili všichni ty tři partneři, jiná tam bude. Když to, jakmile máme ten NRP projekt, tak já to možná vezmu tady, tak se vlastně očekává, že budování té národní repozitářové platformy bude dělat nějaké širší konzorcium, které sice bude koordinováno přes jednoho konkrétního člena e-infra.cz, a to tím, který je mandated organizací EOSC Association, ale že tenhle projekt bude mít tu povinnou spolupráci právě s těmi zastřešujícími, aby garantoval, že ten celek prostě směřuje jedním směrem a přes tuhle koordinaci zase bude navázán na ten koordinační výbor, takže v případě sporu nebo něčeho máme tu nějaký mechanismus, jak tohle řešit. Tady je, jaký zhruba rozpočet se očekává, čili očekává se, že by to byl jeden projekt s rozpočtem něco přes 1 miliardu korun. Tady je jakési rámcové rozdělení, jak by mohl vypadat. A tady je představa, jaké očekávané výstupy by tenhle projekt měl mít. No a to je samozřejmě kombinace jednak té fyzické celé návrhu architektury a ta je tady zmíněna proto, protože my předpokládáme, že do
návrhu té architektury budou zapojeni také zástupci těch tematických oblastí, aby ta národně repozitářová platforma byla dobře připravena na propojení s těmi tematickými repozitáři a splňovala jejich potřeby a jejich požadavky. Pak je ta vlastní technické řešení a vlastní implementace. Dále je to seznam těch služeb, k tomu budou mluvit právě kolegové Antoš a zejména Michal Růžička. A pak implementace konceptu řízení přístupu k datům, protože říkáme, my nebudujeme open data, my budujeme fair data, což ale znamená, že tam musíme mít celé jako chytré mechanismy, které majitelům těch dat nebo správcům těch dat umožní definovat, kdo a za jakých podmínek se k těm datům smí dostat. A proto samozřejmě tohle musí obsahovat také odpovídající technické zázemí. Ale další věc je školicí materiály a školení. A to školení nejenom pro těch 10+ institucí, které se toho přímo zúčastní jako budovatele, ale pro celou republiku. A IPS, EOS.cz má zase za úkol zajistit, že právě tehle školení poběží přes celou republiku a případně, že si můžeme pozvat i školitele z zahraničí, kteří zajistí, že věci, které ještě u nás nemáme dobře rozpracovány k EOSku, ale někde jinde jsou, se na národní úrovni také promítnou. A last but not least, samozřejmě také ty tenanty, ty konkrétní repozitáře, ale také nástroje a procesy, jak je tvořit. Aby to nebyly jenom ty organizace, které jsou zapojeny, ale i všechny ty ostatní, aby dostali možnost a příležitost tu národní repozitářovou platformu postupně využívat. To už jsme přeskočili a čili ty projekty, a teď já ještě tady vezmu vlastně dozadu to, co nakonec budou vykládat kolegyně z ministerstva, ale my si představujeme, že kromě tohodle projektu, který by měl být vlastně výzva v přípravě otevření začátku 2023, by pak měly následovat ještě dvě další výzvy. Jedna, která dělá ty tematické a další specifické repozitáře a jejich rozvoj a zapojení do toho, a pak ten vlastní rozvoj z lidských zdrojů a vlastně podpora uchopení a využití. K tomu, jak říkám, řeknou ještě něco kolegyně z ministerstva, ale tohle bylo potřeba proto, abychom tady pochopili, že když já mluvím o projektech, tak vlastně všechny ty výzvy až na tu poslední slouží k tomu, aby se ta NDI vytvořila, aby se vybudovala. Ty nejsou k tomu, aby se rovnou, jako jsou samozřejmě, počítá se s tím, že se hned bude využívat, ale není to omezeno tak, že využívat ji budou moci jenom ti, kdo budou v těch projektech zapojeni. Naopak, ti, co budou v těch projektech zapojeni, budou zavázáni, že musí tyhle služby poskytovat šíře přes celou republiku, celé akademické a výzkumné komunitě v republice. Čili využití výsledků nemůže být vázáno a je to také věc, kterou ministerstvo explicitně a jasně formuluje, že to je prostě záležitost, která nemůže být omezena jenom na ty příjemce. Ti příjemci budou mít více povinností, než jenom příjem toho, že dostanou peníze a něco budou moci rozvíjet. A proč to děláme? Děláme to proto, protože aspoň někteří z nás věříme, že ta změna toho open, toho mindsetu směrem k té otevřené vědě, k tomu sdílení a práci s dobře spravovanými daty opravdu prospěje k zvýšení kvality výzkumu nejenom v České republice, ale také napojení českého výzkumu lépe do toho mezinárodního prostředí. Čili tohle je, a ten EOS je chápán jako nástroj, kterým toto máme naplnit. A to, co my se snažíme na té národní úrovni, je tady, je teda, že co nám to přinese, to už jsou ty konkrétní přínosy, přinese nám tu národní datovou infrastrukturu, ale přinese nám to i celý ten ekosystém kolem toho, že má smysl, jak podporovat to, že se s těmi daty inteligentně pracuje, že jsou dobře zpracovaná, podpora toho, aby se tím nemuseli zabývat vědci a ti se soustředili na tu logickou a procesní část, co s těmi daty doopravdy chtějí dělat a nemuseli být zatíženi tím, že musí někde udržovat a vlastně musí jak si se o tohle starat i na té technické úrovni. Chceme přes tohle dostat nějakou lepší povědomí o důležitosti těch metadat a ontologií, protože ty jsou klíčové pro interoperabilitu a pro možnost vzájemného využití dat z různých zdrojů, čili doufáme, že se nám povede touhle cestou. Už teď práce těch pracovních skupin, zejména tematických, ukazuje, že tam se často zhodnou, že to je přesně to, co vlastně potřebují rozvíjet. A to by pak mohli podpořit ty tematické projekty klastrové dále. A samozřejmě je to také vybudovat prostředí, které zajistí, že se potkáváme s tím, co se děje na mezinárodní úrovni, že se to správně pronáší do té národní a podpoří to také zapojení
našich týmů do toho mezinárodního prostředí, protože tady budou mít vlastně něco, co bude plně kompatibilní s tím, co se buduje po Evropě. No a jak to zapojit, jak jsem řekl, my jsme od začátku postavili to na tom, že to musí být all inclusive, že kdo se chce zapojit, musí mít příležitost a to se děje právě přes ty pracovní skupiny. Samozřejmě měli jsme nějaké výzvy, ale ty pracovní skupiny jsou pořád otevřené, máte-li zájem o práci v nějaké z nich, je možné to i nadále udělat. A to, co je podstatné, je ty pracovní skupiny, plánujeme, že budou existovat a budou podporovány tím projektem EOS.cz po celou dobu té intervence. To znamená po celou dobu těch následujících 6 let, právě proto, aby vytvořili prostředí, ve kterém se mohou potkat ti, co jsou přímo zapojeni do projektu, s těmi, co do těch projektů nejsou přímo zapojeni a společně mohli pracovat na něčem, co pomůže všem, nejenom těch, co dostanou přímo peníze z té intervence. Čili širší než jen bezprostřední projektové zapojení. A pak samozřejmě se snažíme, aby ty skupiny nebyly uzavřené, snažíme se o jejich vzájemnou interakci. Víme, že řada členů je ve více pracovních skupinách, což tomu přispívá. V současné době je takhle zapojeno přes republiku asi 150 lidí, což považuji za docela slušnou reprezentativní část, přestože víme, že máme poněkud méně reprezentovány ty univerzity, jak bych řekl, okrajové, to znamená ty, co nejsou na té hlavní ose Praha, Brno, Olomouc, Ostrava, ale co jsou spíše v těch okrajových republikových regionech. To je jedna z věcí, kterou bychom rádi ještě také trošku více podpořili. Takže zhrnutí, celé je to postaveno na tom, že EOSC je součást budování prostředí pro otevřenou vědu, je to obrovská příležitost pro nás nějakým způsobem se posunout v způsobu, jak vlastně vnímáme digitální i jiné artefakty, které v průběhu výzkumu vytváříme, jak vnímáme jejich důležitost, jak vnímáme jejich další existenci i nezávisle potom po té, co konkrétní projekt třeba skončí. Předpokládáme, že EOS jako zázemí jsou nejenom ty technické a softwarové prostředky, ale také lidé a to, co mají v hlavách a to, jakým způsobem to používají. Předpokládáme, že přes ty NRP projekty, přes ten NRP projekt a přes ty tematické projekty zapojíme v podstatě všechny, nebo do toho se zapojí i do toho budování všechny významné české instituce v oblasti akademického nebo výzkumného, v té akademické a výzkumné oblasti. Pokryje se, nebudou se rozbíjet věci, které existují, ale naopak podpoří se věci, které existují a tam, kde neexistují, tak se nabídne možnost dalšího, jako vlastně vybudování a dalšího rozvoje. A celý výsledek je, povede se něco udělat s tím, jak vědecká komunita pracuje s daty, jakým způsobem na ně nahlíží, jak nahlíží na jejich persistenci a podpoří se, aby právě ta persistence, aby ta dlouhodobá dostupnost nebyla omezena jenom na úzké oblasti, ale byla průřezová přes celý výzkumný prostor České republice a stala se součástí téhož v rámci celé Evropy. No a v současné době, jak jsem říkal, jeden z těch individuálních projektů je podaný a je ve fázi hodnocení. Druhý z těch individuálních projektů je teďka právě těsně před podáním a aktuálně probíhá přípravná fáze. K tomu něco řeknou kolegyně i také z ministerstva. A last but not least, nemám to na slajdu, ale mám to zase na pochopení toho, že celý ten EOS a celá tahle oblast je vnímána i ministerstvem jako extrémně důležitá, tak v současné době ten projekt IPS EOS.cz má jako jediný zatím z celé té rodiny toho, co se připravuje, má označení strategický projekt operačního programu Jan Amos Komenský jako vyjádření vlastně klíčové pozice celé té oblasti EOSku v rámci budování výzkumného a vědeckého prostoru v České republice. Předpokládáme, že postupně přibudou další projekty, nicméně máme tu čest, že tenhle projekt je první a beru to jako uznání ze strany ministerstva, že toto je oblast, která vyžaduje kritickou podporu a vyžaduje kritické sledování. Nás to bude stát to, že nás budou monitorovat každý druhý týden, ale je to něco, co je potřeba si uvědomit, že je to opravdu vnímáno i na téhle úrovni jako strategická záležitost. A tím vám děkuji a tady jsou ty stránky, které zmiňovali pan ředitel Levák, kde najdete další informace. Já vám velmi děkuji. Já poděkuji panu profesorovi a
Pokud máte nějaké otázky, tak je prosím ještě udržte v paměti. Dáme si teď druhou část tohoto prvního bloku, kde budeme mít kolegyně z MŠMT, které ještě promluví více detailně k těm výzvám a následně tam bude prostor na nějaké dvě, tři otázky. Tak. Ano, děkuji. Děkuji. Dobrý den. Takže já navážu na předchozí prezentace. OPEJAK plánuje podpořit Open Science, a to zejména implementaci iniciativy EOSC v České republice velmi komplexním způsobem, hned několika výzvami, které se vzájemně doplňují. Kromě toho také ukotvení požadavků na zavedení principu otevřené vědy v projektech podpořených z výzkumných výzev OPEJAK. Výzkumnými výzvami jsou myšleny výzvy zaměřené na podporu projektu s výzkumnými aktivitami, ve kterých vznikají publikace, články a samozřejmě jsou produkována právě i ta výzkumná data. Co se týče konkrétních výzev, jak už bylo zmíněno, byla vyhlášena výzva na podporu individuálních projektů, z které jsou nebo budou podporeny projekty IPS EOSC a IPS CARDS. A nyní bychom vám ráda blíže představila koncept navazujících výzev Open Science. Takže pod hlavičkou Open Science bude hned několik výzev. Jako první bude vyhlášena výzva Open Science 1. Tu plánujeme vyhlásit v únoru příštího roku a předpokládáme, že projekt začne být realizován nejdřív ve třetím kvartálu příštího roku. Cílem výzvy Open Science 1 je podpořit implementaci iniciativy EOSC v České republice v souladu s koncepčním dokumentem architektura implementace EOSC v ČR. Výzva podporuje několik klíčových aktivit, především právě vybudování té národní repozitářové platformy, její pilotní provoz a také školení a osvěta v oblasti funkcionalit a služeb národní repozitářové platformy. V té výzvě bych ještě zmínila, že 5. září zasedala na ministerstvu školství plánovací komise programu pro prioritu 1 výzkum a vývoj, kde byl vlastně prezentován a připomínkován věcný záměr výzvy Open Science 1. Je to zatím jenom takový hrubý koncept výzvy, který navazuje na materiál různých pracovních skupin, s kterými spolupracujeme, a především na koncepční dokument architektura implementace EOSC v České republice. Tento materiál bude dále rozpracován a momentálně na něm intenzivně pracujeme s interními pracovními skupinami. A předpokládáme, že vypracovaný návrh výzvy bude následně projednáván na plánovací komisi programu někdy v listopadu a možno v polovici prosince a budou na zasedání monitorovacího výboru schváleny hodnotící kritéria. Co nepředpokládáme, že podpoříme v této výzvě, jsou především aktivity, které budou realizovány v projektech IPS CARDS a IPS EOSC. A dále nepředpokládáme, že podpoříme novou výstavbu, nákupy nemovitých věcí a nebudeme podporovat stavební úpravy, které by vyžadovaly územní rozhodnutí. Jak už bylo řečeno, alokace výzvy bude 1,3 miliardy korun. A také už bylo zmíněno, že vzhledem k věcnému zaměření výzvy bude oprávněným žadatelem národně pověřená organizace, která z pověření ministerstva školství zprostředkovává oficiální stanovisko České republiky v EOSC Association na evropské úrovni koordinace a implementace iniciativy EOSC v EU. Také již bylo zmíněno, že se počítá s partnermi projektu a
ostatním výzvám. Zatím jenom krátce zmíním to, co již bylo řečeno, že v roce 2024 bude vyhlásena výzva Open Science 2. Bude to výzva pro tematické klastry a správu citlivých dat a předpokládáme, že projekty se začnou realizovat nejdřív ve třetím kvartálu roku 2024. A v roce 2025 by měla být vyhlášena výzva Open Science 3, tedy výzva pro organizace, které nebyly zapojeny v předchozích dvou výzvách, potřebují pouze lidské zdroje pro rozvoj datového prostředí na instituci, tedy bez investic do vlastních repozitářů. A budou využívat infrastrukturu a výstupy projektů realizovaných v předchozích dvou výzvách Open Science a v systémových výzvách. A předpokládáme, že start projektu bude nejdříve ve třetím kvartálu 2025. Na těchto výzvách můžeme pracovat až poté, co budeme mít finální verzi a budeme mít více informací k výzvě, kterou momentálně připravujeme. Kromě výzvy Open Science bych ráda zmínila také výzvu Výzkumné prostředí, která je určitým pokračovatelem výzvy, kterou znáte z programového období operačního programu OPVVV, rozvoj kapacit pro výzkum a vývoj. A tato výzva se teprve bude připravovat v nadcházejícím období a je plánována k vyhlášení na konci roku 2023. Výzva je zaměřená na zlepšování institucionálního prostředí výzkumných organizací. S pomocí projektu bude možné ve výzkumných organizacích zavádět nové praxe, standardy, pomocí nových metodik, interních směrnic a podobně, které mohou vlastně ošetřovat velmi různorodé problematiky, například od řízení lidských zdrojů, rozvíjení nástrojů pro volbení profesní výzkumné organizace a soukromného života přes postupy a nástroje na podporu spolupráce s podnikovou sférou a transferu technologií po například právě zavádění nových postupů a standardů práce s výzkumnými daty na dané instituci. Ještě bych se vrátila k poslednímu bodu podpory Open Science OPLIAC, a to již zmiňované požadavky na zavádění principu otevřené vědy v projektech podpořených z výzkumných výzev OPEJAK. V této problematice byla vydána příručka postupu otevřené vědy, která je zveřejněna na stránkách OPEJAK. První výzvu, ve které si již můžete s těmito požadavky v projektech setkat, je výzva Špičkový výzkum, která byla vyhlášena již v srpnu tohoto roku a je takovou, dalo by se říct, vlajkovou lodí OPEJAK. Podrobněji se s požadavky můžete seznámit jak v pravidlech výzvy, a tak i v zmiňované příručce. Některé postupy jsou povinné, řada dalších je volitelná, to znamená, že jsou ze strany řídícího orgánu pouze doporučena, ale nevyloženě požadována. Pozor, můžou být v rámci procesu hodnocení a schvalování projektu kladně hodnocený tyto nepovinné postupy. K těmto požadavkům mě dále doplní pan kolega Marek, který se touto problematikou zabývá velmi detailně v praktické rovině a já bych mu ráda odevzdala slovo. Děkuji moc za slovo. Já jenom doplním, my v rámci právě Masarykovy univerzity a obecně Open Science bavíme i s kolegy z dalších univerzit, tak jsme si snažili analyzovat tady tu příručku, která byla vytvářena i s kolegy z praxe právě a máme tedy možnost, pokud by vás tomu něco zajímalo, tak já bych primárně asi odkázal, když tady budeme mít networking, coffee break, tak určitě se pojďte zeptat, můžu vám poradit nějakým způsobem a mohu být ten, jakoby, když kolegyně z MŠMT nejsou tady na místě, tak je jakýmsi způsobem zastupovat.
nastoupit. Co je důležité, je, že jsou tam opravdu ty povinné postupy a nepovinné postupy a pro vás, kteří se podílíte třeba v těch mezinárodních projektech, tak de facto toto je kopie Horizonu Europe nějakým způsobem. Má to drobné odlišnosti, ale to, co znáte z Horizonu Europe, tak je provedeno vlastně do té OP jak do takzvaných špiček, neboli toho špičkového výzkumu. A je lze předpokládat, a to se bavíme i na národní úrovni, že v rámci třeba dalších grantových agentur, které tyto podmínky Open Science do projektu budou zavádět, tak budou kopírovat tyto podmínky. Takže když se s tímto seznámíte, v té příručce je velice jakoby rozsáhle popsáno, co ty jednotlivé principy znamenají, tak určitě, jak se říká, neprohloubíte a budete připraveni prostě na ty další grantové výzvy, které nás tady v České republice v této oblasti čekají. Takže toto je jenom takové stručné doplnění. Děkuji moc kolegyním z MŠMT za předání slova a zeptám se, chcete ještě na závěr něco dodat? Chcete ještě něco dodat na závěr? Pravděpodobně tomu tak není, tak v tom případě děkuji za kolegyně za pozornost a poděkujte mi. Super. A já teď přestanu sdílet, abychom měli tady na těch pár otázek, dvě, tři otázky, co bude, tak abychom měli kolegyně i případně na slajdu. Momentík. Tak. Z naší strany je to všechno. Děkujeme. Jo, díky moc. A já se teď zeptám, je prostor pro dva až tři krátké dotazy, takže jak k panu profesorovi, co měl tu přednášku předtím, tak i ke kolegyním z MŠMT. Chce se někdo na něco zeptat? Tak, asi to bylo všechno jasné. Takže v tom případě pozvu tady kolegu z Technologického centra Akademie věd České republiky, ještě jednou poděkuji na MŠMT a budeme se bavit tedy o tématu analýzy kapacit implementace EOSku v České republice. Předávám slovo a počkejte, hned vám nastavím prezentaci. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za slovo. Mým cílem tedy tady je dneska představit analýzu, kterou jsme dělali vlastně pro přípravu EOSku v České republice. Je to analýza kapacit pro implementaci tohoto systému. Já pocházím nebo přicházím z Technologického centra Akademie věd České republiky a tu analýzu jsme dělali v rámci projektu sdílených činností Strategická inteligence pro výzkum a inovace. Vrátíme se v ní možná trošičku zpátky v čase, protože pan profesor Matyska i kolegyně z MŠMT tady už přednesly věci. Už tady přednesly věci, které se dneska realizují a které nějakým způsobem tu analýzu reflektují. Ta analýza byla prováděna v poměrně úzké spolupráci s e-infra a EOSK.cz, ale snažili jsme se do ní přinést i nějaký pohled zvenku, nějaký externí pohled. Řada věcí tady už dneska byla vlastně řečena, řada věcí řečena bude, takže já plus minus rychle proběhnu tu analýzu podle obsahu. Některých věcí se zastavím, některé věci naopak přeskočím. Možná ještě dobré je hned teď uvést, že ta analýza by měla být, pokud se nemýlím, veřejně k dispozici poté, co nějakým způsobem ji MŠMT uvolní, tak předpokládám, že bude k vidění ať už na stránkách e-infra, respektive EOSK, nebo na našich stránkách Technologického centra AVČR. Takže stručné shrnutí a úvod si necháme nakonec a vlastně první takovou významnější kapitolkou té studie Evropský rámec EOSK a zapojení České republiky. Zase nebudu to příliš rozebírat, protože to už tady o tom hovořil pan ředitel Levák. Existuje tady nějaké partnerství, evropské partnerství pro EOSK, které předpokládá vlastně nějakou tripartitu mezi Evropskou komisí, zúčastněnými zeměmi a výzkumnou komunitou sdruženou v asociaci EOSK. Ta asociace EOSK vlastně pod tou také fungují
task forces, což je obdoba těch pracovních skupin v České republice. A vlastně v té EOSC Association jsou fungují a pracují i čeští zástupci. Kromě e-infra a jejich složek je to i Ústav fyzikální chemie Hejrovského AVČR, který tam je jako pozorovatel. A v rámci té Evropy vlastně existuje i řada mezinárodních projektů, do kterých se tito členové EOSC Association zapojují a vlastně do evropských projektů se mohou zapojovat určitě i další instituce, čili nemusí tady probíhat jenom financování z toho českého OP jak a z českého prostředí, ale můžete při rozvoji EOSC využít i vlastně nějaké té evropské spolupráce a evropských projektů. Když se na to koukneme vlastně, co se týče toho evropského partnerství, tak tam je nějaký poměrně zajímavý rozpočet na léta 21 až 27. V podstatě předpokládá se investice až 1 miliardy eur v rámci vlastně té tripartity a té spolupráce. Tamhle vpravo na tom grafu, kde není moc vidět, o co jde, tak to je jenom přehled projektu v Horizon 2020, které se nějakým způsobem EOSCu týkaly, čili je vidět, že těch projektů běží poměrně hodně. Zase pokud se kouknete do té naší studie, tak tam najdete nějaký podrobnější přehled. My jsme se snažili podívat se i do okolních zemí a do evropských zemí a přinést nějaké dobré praxe pro rozvoj EOSC v České republice. Podívali jsme se na rozvinutější země, tedy v tomhle směru, to znamená země, které mají nějakou představu, mají nějaký plán toho budování EOSCu, mají nějakou infrastrukturu, mají nějaké už rozvinuté financování, to jsou ty země v pokročilejší fázi, kam patří třeba Německo, Nizozemsko nebo Francie. A dívali jsme se i na země, které jsou v počáteční nebo v méně rozvinuté fázi, kde vlastně řešili podobné věci, jako jsme řešili my tady v České republice, jak celý ten systém pojmout. Většina těch rozvinutých zemí už má nějakým způsobem vytvořenou tu infrastrukturu, třeba v rámci velkých výzkumných infrastruktur nebo nějakých národních infrastruktur, jako je například ta National Forschung Data Infrastructure v Německu a vlastně ten EOSC se staví na téhle té bázi, což je něco, co v České republice se také v současné době připravuje. Česká republika je tedy dneska někde uprostřed toho všeho. Máme tady zkušenosti některých infrastruktur rozvinu, které jsou poměrně rozvinuté. Objevil se tady systematický přístup k budování EOSCu. Máme, doufejme, ujasněné financování v rámci OP, jak na kterém se teďka pracuje na těch výzvách. Na jaře jsme identifikovali jako nevýhodu malou informovanost většiny potenciálních uživatelů a také vlastně nedostatek lidských zdrojů pro systematickou práci s daty, což jsou věci, které se dneska už reflektují. Důkazem toho prvního je i tahle starou čou. O lidských zdrojích tady ještě bude určitě řeč, takže popojdeme dál. My takovým výchozím bodem v historii, ze kterého jsme se mohli odpíchnout, byl průzkum vědeckých repozitářů v České republice pana doktora Partoška a kolektivu, který dělali v roce 2020. A vlastně tenkrát se ukázalo, že naprostou většinu repozitářů je možné charakterizovat jako repozitáře s převážně textovým obsahem. Vlastně tam byly jenom dvě významnější věci, které nějakým způsobem zpracovávaly, uchovávaly vědecká data s nějakým přesahem k jejich dalšímu zpracování. Jako nejčastější výzvy a problémy při provozu repozitářů byl identifikován nedostatek právě odborného personálu a know-how, čili zase ta
ty lidské zdroje a vzdělávání, ať už na straně vědců nebo na straně datových specialistů. Potom to byly neujasněné či chybějící znalosti ohledně open access, fair data a open science politik, nedostatečné financování, nedostatečný zájem ze strany vedení instituce a nedostatečné technické zázemí institucí. Tyhle ty věci se nějakým způsobem asi prolínají do dneška, i když si dovolím tvrdit na základě toho našeho výzkumu realizovaného, že se lepší, takže v České republice existuje už řada rozvinutých repozitářů a infrastruktur. Tady můžete vidět některé příklady, sami možná z některých těchto institucí pocházíte, takže je na čem stavět. Takže další věc, rámec a aktuální stav přípravy EOSC, který jsme v té studii nějak reflektovali, o tom už zde bylo hovořeno, takže to já víceméně přeskočím. Jsou tady ty dva základní projekty IPS EOSC.cz a IPS Cards, které se tedy mají vytvořit nějaké to zázemí, ať už organizační nebo metadatové, a pak na ně navazují ty projekty, které by měly být z velké části podpořeny z OP, jak tyhlensta schémata a vlastně ty tematické pracovní skupiny a průřezové pracovní skupiny už tady prezentoval pan profesor Matiska, čili tady je vlastně znalostní potenciál pro budování toho EOSCu a nějaký plán v České republice. Další kapitoly té studie se pak vlastně zabývaly jednotlivými oblastmi budování toho EOSCu, takže zde jsou vlastně předpoklady pro efektivní práci s metadaty výzkumných dat, což je vlastně z velké části tématem toho strukturálního projektu IPS Cards, kde je potřeba vytvořit síť odborníků, která může poskytnout širší podporu, rozsah znalostí pro tvorbu těch metadat a vlastně metadatových struktur, tvorbu metadatového modelu pro popis výzkumných dat a vlastně se předpokládá i vytvoření národního katalogu repozitářů na bázi Národní technické knihovny, který by měl vlastně shrnovat všechny ty repozitáře a nějakým způsobem zajistit jejich dostupnost, přehled o nich. Pak tady jsme realizovali průzkum očekávání mezi členy pracovních skupin EOSC, co vlastně očekávají od toho EOSCu v době do roku 2025. Odpovídali na to zástupci 15 celkem entit z různých pracovních skupin. A já to tady asi nebudu nijak příliš rozebírat, protože pan kolegové Antoš a Růžička tady budou mít další prezentace, kde se o těchto věcech budou zmiňovat. Ty rysy, hrubé rysy už tady načrtl pan profesor Matiska. Další věc velmi důležitá jsou ty lidské zdroje, takže i tady na to bude vlastně rozsáhlejší prezentace a blok. Tady jenom je vlastně přehled těch pozic, které by vlastně měly nějakým způsobem v České republice vzniknout a být rozvíjeny na základě práce byly definovány v rámci té pracovní skupiny pro vzdělávání a lidské zdroje. Poslední takovou významnou částí té studie, na kterou bych rád upozornil, jsou rozhovory s experty. Dělali jsme celkem 10 rozhovorů, byli mezi nimi zástupci uživatelské skupiny, to znamená, to jsou lidé, kteří většinou stojí za těmi repozitáři, které už dneska existují a kteří tam vlastně nadefinovali nějakým způsobem svoje představy a
problémy, se kterými se setkávají a to, jak by měly být řešeny. Byli tam zástupci expertní skupiny, konkrétně pan Antoš a paní Římanová, kteří tady dneska budou dále také vystupovat a kteří shrnuli své představy a pak vlastně skupina stakeholderů zabývajících se EOSkem i z pohledu nějaké politiky a vlastně z organizačních záležitostí. Takže to je poměrně rozsáhlá součást té studie, která je rozepsaná, nebo ty jednotlivé rozhovory jsou v přílohách té studie k dispozici a až bude ta studie volná, tak doporučuje tam opravdu spousta poměrně zajímavých věcí s přesahem do jiných oblastí nebo nad EOSK. Takže shrnutí a závěry, které z té naší studie vzešly a které už jsou tedy nějakým způsobem probítány do té současné podoby, tak jak tady o ní hovořil pan profesor Matiska, potřeba využití zkušeností a kapacit stávajících infrastruktur, potřeba důsledné propagace, návrh EOSKu by je dobré mít jako výsledek širší odborné diskuse. Co se týče té podpory z OP, jak vlastně k těm výzvám Open Science, která v přepočtu by měla činit nějakých 2,5 miliardy korun, tak ta se ve srovnání s tím Německem a třeba Nizozemím po nějakém přepočtu podle velikosti země na počet obyvatel a podobně jeví jako odpovídající. Společné budování federované infrastruktury pro ukládání anotovaných dat a podpora užívání standardizovaných metadatových schémat, to jsou vlastně ty společné základy a infrastrukturní základy toho EOSKu, které je potřeba vybudovat. Priorita investic do vzdělávání a rozvoje lidských zdrojů jako hodně stěžejní závěr, který nám tam všude vycházel, využití již existujících řešení, to už jsem tam někde zmiňoval, a vlastně ta národní repozitářová platforma jako multitenant platforma v uvozovkách pro každého, to znamená jak pro lidi, kteří vlastně nemají vlastní řešení a můžou nějakým způsobem to centrální řešení využít, tak i pro instituce, které si mohou udělat vlastní tenanty a využít toho principu té národní repozitářové platformy. Důležité je také respektování specifik v oblasti citlivých dat napříč různými obory, zejména v oblasti zdravotnictví, třeba biomedicínského výzkumu nebo společenských věd, kde se pracuje s citlivými daty na různých úrovních. Zajištění přístupu ke standardizovaným persistentním identifikátorům, to souvisí s tou jednotnou vlastně infrastrukturou a propojitelností těch systémů. Důležitým bodem také aktivní zapojení zájemců do práce EOSK Association Task Forces, nejen třeba na té domácí úrovni, ale je to asi stále možné i na té evropské úrovni a vlastně zapojení českých institucí a týmů do mezinárodních projektů, které může být také zajímavým zdrojem financování. Zabývali jsme se potom hlavně v těch rozhovorech i otázkou dlouhodobé udržitelnosti té platformy po roce 2025. Tam se ty názory různily na to, z čeho vlastně to následně financovat, jak to spolufinancovat, ale to je otázka, která zřejmě experti se shodují, že se bude řešit, až budeme nějakou tu platformu víceméně mít a uvidí se, jakým způsobem se bude dále rozvíjet. Ta studie má obsáhlé přílohy, jednak jsou to nějaké principy a vlastně ty základní materiály kolem těch stavebních kamenů EOSKu, a potom jsou to tedy především ty rozhovory s národními experty, na které už jsem upozorňoval. Slovníček pojmů, seznam zkratek a vlastně jsme na konci. Takže studie, ještě jednou zmíním, by měla být k dispozici v dohledné době někde na internetu. Určitě na ní budete upozorněni, ať už ze strany EOSKu nebo ze strany Technologického centra, kde by se měla objevit. Já vám děkuji za pozornost a dovolím si předat slovo dál.
Tak, děkuji moc krát a já se jenom zeptám rovnou, máme čas na jednu krátkou otázku. Má někdo? Tak pokud tomu tak není, tak jenom doplním, že bude tedy ta studie zveřejněna na našich stránkách a de facto tímto dnem jsme ji dali jakoby veřejnosti k dispozici, když to tak řekneme, je to domluveno i se zástupci, tak to MŠMT, takže určitě se vám to dostane jako výstupu z toho, co jste dnes tady slyšeli, když vám přijde poděkování s žádostí o feedback. Takže děkujeme moc a díky moc ještě jednou Technologickému centru. Teď bych přešel do posledního bloku před coffee breakem, což by mělo být téma služeb a pozval bych tady kolegu Michala Růžičku. Já mu to hned nastavím a předávám mu rovnou tímto slovo. Děkuju. Tak, děkuju moc. Já navážu na ty předchozí prezentace, ale zkusím se teď přiblížit trošičku praktičtí k tomu, co od vlastně EOSkových výzev a implementace EOSku v České republice můžou čekat běžní vědci a uživatelé, vlastně vy všichni, pro které toto celé budujeme. Tahle prezentace se jmenuje Představení plánovaných služeb a je to od Národní datové infrastruktury a je to vlastně mimo jiné výsledek práce pracovních skupin, o kterých už se tady několikrát slyšeli, zejména pracovní skupin základní služby a architektura, ale reflektuje to vlastně zpětnou vazbu a diskuze i s mnoha dalšími lidmi, napříč vlastně všemi těmi pracovními skupinami, všichni měli možnost se s tím seznámit, komentovat to a podobně. Takže je to vlastně věc, která už prošla nějakou poměrně rozsáhlou diskuzí. Pokud jste v poslední době ode mě viděli nějaké prezentace, tak dost možná už jste viděli tenhle obrázek, který má rád začínám, protože ten pěkně ukazuje, co všechno se musí s daty nebo v průběhu nějakého projektu se s daty děje a že to je vlastně spousta různých věcí, které mají potom různé nároky. Tenhle obrázek pochází z RDM kitu a je to vlastně zobrazení nějakého životního cyklu výzkumných dat. Většinou teda začínám tady nahoře tou fází plen, když nějaký projekt plánujete a podobně, pak musíte vlastně zjistit, kde ta data vezmete, jestli je to budete generovat sami nebo použijete nějaká existující, jakým způsobem budete zpracovávat, analyzovat. Mimochodem zrovna v tomhle místě po té fázi analýzy, tak to je to místo, kde třeba vznikají vědecké publikace. Takže všimněte si, že je obrovské množství činností a práce, které se udějí předtím, než vzniká nějaký vědecký výsledek. A zároveň potom zase následuje spousta dalších činností, které je potřeba zajistit. Takže skutečně publikace už nejsou dneska ten hlavní výstup nebo základ vědecké práce, ale je to jenom nějaký výsledek a práce s daty tomu předchází následuje. Takže pak je potřeba ta data nějakým způsobem uchovávat, pokud možno dlouhodobě a v optimálním případě samozřejmě chceme také sdílet, aby mohla být znovu využita. A celá vlastně národní datová infrastruktura a národní repozitářová platforma, ten adresář a podobně by vám měl pomoci uspokojit potřeby všech těchto fází životního cyklu. Pokud se teď budeme bavit více o těch službách, které bychom vám chtěli poskytovat, tak se dají rozdělit do několika takových kategorií. Já později v té prezentaci potom mám ještě podrobnější informace o těch jednotlivých částech, o těch službách, které by sem spadaly. V zásadě jsou to potřeby nějakých důvěryhodných repozitářů, kde teda tam můžou být uložená a sdílená. Bavili jsme se tady vlastně už o tom, že je potřeba precizně řídit přístup, mít nějaké persistentní identifikátory, kterými se dá na ta data odkazovat. Rozhodně je podstatná ta část plánování správy výzkumných dat. Potřebujeme, aby to celé bylo nějakým způsobem integrovatelné, takže rozhodně chceme, aby to celé bylo strojově zpracovatelné a mohli si mezi sebou povídat i stroje a vyhýbali jsme se pokud možno těm ručním vstupům a interakcím. Celé to směřuje k tomu, aby ta naše data byla fair. O tom už jste tady slyšeli. V okamžiku, kdy těch data máme hodně, tak potřebujeme i nějakým způsobem také přenášet a podobně a celé to rámuje vlastně nějaká kvalita, definovaná kvalita služby, integrace s existujícími repozitáři a podobně. A toto celé vlastně je nějakým národním příspěvkem k budování celoevropského EOSku.
Tak a teď se na to zkusme podívat ještě malinko praktičtěji podrobněji. A zkusme se podívat na takový příběh datové sady a nep kam s ní. Já to zkusím namapovat na jednu věc ze své praxe. Před nějakou dobou se na mě obrátili kolegové, že mají nějaký dataset, který by potřebovali zpracovat, zveřejnit, protože to vlastně je věc, kterou potřebují mimo jiné pro svou publikaci a cože s tím vlastně chceme udělat. No a základní věc, na kterou narazili, zkrátka jsou ta data moc velká na to, aby je uložili třeba do Zenoda nebo něčeho podobného. A tohle je třeba jedna z věcí, na kterou určitě bude narážet čím dál větší množství lidí a která by ta národní repozitářová platforma měla řešit. To znamená možnost efektivního uložení i poměrně triviálních dat, práce s nimi, zveřejňování a podobně. Takže jak na to? Rozhodně potřebujeme nějaký důvěryhodný repozitář, kam můžeme ta data potom uložit. Co to znamená důvěryhodný repozitář? Tady tyhle definice se mírně liší a podobně, ale v zásadě jsme i v rámci diskuzí v těch pracovních skupinách a podobně skonvergovali k tomu, že pravděpodobně se budeme bavit zejména o certifikaci Core Trust Seal, což je poměrně zavedený a dlouhodobě opečovávaný standard, který vlastně definuje, jak mají důvěryhodné repozitáře vypadat, to z hlediska těch samotných repozitářů. A zmínili jsme také, že potřebujeme pracovat i s citlivými daty, takže tam jako rozumný základ se zatím jeví ISO 27000, ta rodina standardů, která umožňuje řešit i toto. Takže pokud se budeme bavit o důvěryhodných repozitářích, tak zejména to budou tyto dvě rodiny standardů, kterým jejich směrem se budeme orientovat. Důležité je, že tohle celé je poskytováno jako infrastruktura, to znamená, vy to primárně používáte a nestaráte se o nějaké technické detaily, což samozřejmě třeba v případě toho Core Trust Seal, tak samozřejmě má spoustu úrovní od těch vyložení technických, které zařídí ta infrastruktura, po vyloženě administrativní, politické, a tam už to kolikrát může mít i přesah do nějakých politik a nastavení konkrétních uživatelů. Pokud se bavíme o těch repozitářích, tak nějaký, řekněme, zárodek nebo ukázka toho, jakým směrem by to zhruba mohlo směřovat, tak před několika měsíci byl spuštěn vlastně pilotní provoz národního datového repozitáře, který provozuje CESnet, takže tohle můžete vzít vlastně jako nějakési první demo ukázku toho, jakým směrem bychom chtěli směřovat. Mimo jiné, toto je vlastně i místo, kde máte možnost těm svým datovým sadám přidělit nějaký persistentní identifikátor, v tomto případě DOI, zajišťuje to nějakou dohledatelnost a podobně. Takže zase říkám, vezmeme to hodně prakticky, takže tady nějaký náhled na ten repozitář. Jak už sami vidíte na té výchozí stránce, tak to umožňuje v těch datech hledání, což je zajištěno nějakým metadatovým popisem, který je v současné chvíli v tom pilotním provozu i vlastně je tam prováděna nějaké kurátorství ze stran Národní technické knihovny, takže skutečně se snažíme, aby ta metadata byla pečlivě zpracovaná a zároveň je to zase podstatný vstup pro to, co vlastně budeme potřebovat v okamžiku, kdy už těch dat budeme mít hodně, nebude možné nějakým způsobem ručně kontrolovat a vlastně je to součást definice těch metadatových standardů a těch potřeb, které tam máme. Jak jsem zmiňoval, rozhodně potřebujeme ty věci automatizovat. Těch dat bude stále jen a jen přibývat, takže tady nějaký formulář, do kterého něco píšeme ručně, tomu se chceme vyhýbat. Chceme, aby maximum těch dat, metadat vznikalo automaticky v průběhu vlastně životního cyklu těch dat a byly generovány třeba z těch přístrojů a podobně. Samozřejmě součást těch metadat musí být persistentní identifikátory, nejenom teda pro ta data samotná, ale i pro jejich tvůrce, instituce, kde vznikají a podobně. A tím se dostáváme teda k další důležité oblasti Fair Data, to jsou právě ty persistentní identifikátory. Na tohle jsme s kolegy taky narazili, že jsme řekli, OK, tak využijeme nějaké univerzitní úložiště, kde v podstatě nám až zas tak moc nezáleží, kde to bude důležité, aby to umělo teda to vlastně nějakým způsobem vystavit do internetu. A my tomu přidělíme DOI, všem uživatelům budeme vlastně říkat to DOI, přesto se na to vždycky dostanou a když se to potom někdy časem přesune třeba do toho CESnetího repozitáře nebo kamkoliv jinam, tak tam to zase tak moc nevadí, protože uživatel se k tomu vždycky dostane. U těch persistentních identifikátorů opět na nějakém praktickém
ukázce je zásadní, aby to oddělovalo vlastně identifikaci té entity jako takové od jejího aktuálního fyzického umístění. Proč to se může měnit? V současné době to má v nějakém univerzitním úložišti, časem to může být v repozitáři CESnetím, s nastartováním NDI to může být přesměrováno nebo přesunuto zase ještě někam úplně jinam. Ale podstatné je, že pokud uživatel zná ten persistentní identifikátor, tak skrze něj se vždycky dostane k tomu aktuálnímu umístění a tady tyhle ty vlastně technické, technologické změny nás zase tak netrápí. Druhou důležitou součástí těch nebo funkcí těch identifikátorů je samozřejmě ta jednoznačná identifikace. To se docela pěkně ukazuje třeba na fyzických osobách, kde asi tušíte, že těch Janů Nováků je docela velká spousta a potřebujeme nějaký tedy jednoznačný identifikátor, který nám umožní identifikovat tu konkrétní fyzickou osobu. A navíc tedy potřebujeme zajistit nějakou trvalost, což se řeší vlastně tak, že metadata o tom, kdo jaký identifikátor má přidělený, spravuje nějaká třetí strana a v případě, že třeba ten objekt samotný se ztratí, tak minimálně ta metadata by měla zůstat, abyste věděli, že když přes ten identifikátor přistupujete, takže jdete správně, že skutečně tenhle objekt existoval a to, že už třeba v případě není dostupný, protože to zkrátka byla nějaká obrovská data, u kterých se třeba z historického hlediska ukázalo, že nejsou až tak podstatná a někdo je třeba smazal, rozhodli jsme se je dál neudržovat, tak stejně bychom měli vědět, že ano, existovala a měla takové vlastnosti a podobně. V rámci tedy národní repozitářové platformy a celé té datové infrastruktury ty identifikátory samozřejmě podporované budou. Cílem je, aby to byla úplně bazální základní služba, která bude k dispozici komukoliv, kdo ji potřebuje v rozsahu, který potřebuje a nemuseli jste to vlastně řešit, zkrátka jste to používali. Bavíme se samozřejmě nejen o těch samotných datech, ale bavíme se i o těch osobách, institucích, návaznostech na projekty a podobně. A tady jenom taková mimochodem ukázka z pracovní skupiny pro persistentní identifikátory EOS Association, kde je takový přehled, jsem si dost jistý, že to nepřečtete, protože těch různých v praxi dneska je používají identifikátorů hodně, což je opět jedna z věcí, kterou za vás má ta platforma datová celá sledovat, zkrátka vám nabízet tu aktuální dobrou praxi a podporovat to, co byste vlastně vy měli používat jako ten doporučený nástroj. Tímhle už se teda dostáváme k nějakému slajdu, který ukazuje vlastně přehled těch základních služeb, tak jak jsou definované tou pracovní skupinou. Tady pro ten slide je to zjednodušené, chybí tam nějaký podrobnější popis a podobně, ale ukazuje to vlastně, jakým způsobem se v rámci té pracovní skupiny bavíme o těch konkrétních službách a jak jsou mapovány do těch kategorií. Takže pokud to vezmeme u těch důvěryhodných repozitářů, tak zkrátka chceme, aby ta platforma umožňovala vlastně vytváření a hostování takovýchto repozitářů, aby tam probíhaly nějaké technické kontroly validace. Pokud se bavíme o těch persistentních identifikátorech, tak zase, aby to bylo dostupné pro všechny ty typy, kde je to potřeba. A máme tady vlastně už nějaké úvodní zamyšlení o tom, kde by vlastně tato věc měla být implementována v případě třeba těch persistentních identifikátorů, že to je vlastně základní věc už z toho systémového projektu EOS.cz. Naopak třeba u poskytování těch důvěryhodných repozitářů, tak tam rozhodně to bude potřeba vlastně i pomoc třeba tematického klastru pro citlivá data, protože to souvisí s těmi specifickými požadavky třeba na to citlivá data a podobně. Takže ta skupina je samozřejmě otevřená, jak tady zaznělo, můžete se, pokud ještě nejste členy, připojit ke všem těm materiálům, potom získáte přístup a ty diskuze dále probíhají. Tak, jednou z dalších věcí nebo kategorií, která tam byla zmíněna, tak je to řízení přístupu. My se tady totiž bavíme o fair datech, nikoliv nutně jenom otevřených datech, takže už tady i na předchozích prezentacích zazněl ten slogan as closed as open as possible, as closed as necessary, což je samozřejmě věc, kterou v rámci tohoto rozhodně potřebujeme následovat. Takže vy jako uživatelé budete mít precizní možnost vlastně řízení přístupu k těm datům, k těm službám, které s nimi budou pracovat. A chce se to samozřejmě dělat na federované úrovni, abyste vlastně nemuseli vytvářet nějaké nové účty. Každý mohl vlastně procházet s tou identitou té své instituce a tímhle způsobem se k tomu ten přístup řídil.
může mít smysl řídit přístupy na úrovni třeba nějakých metadatových polí, protože někdy se může stát, že jen samotná informace o tom, že nějaká data existují, případně mají nějaké vlastnosti, může být, řekněme, věc konkurenční, případně může poskytovat třeba nějakou konkurenční výhodu a podobně. A samozřejmě autoři takových dat, kteří investovali vlastně čas, peníze, úsilí do jejich vytvoření, tak by měli mít právo na to, aby pak také užívali benefitů z toho, že toto udělali. A součástí vlastně toho řízení přístupu, nebo primárně se to řízení přístupu děje pro potřeby vlastně sdílení těch dat, nějaké kooperace nad nimi. Tady mimo jiné zazněly věci, že je potřeba brát data jako i podklad třeba pro recenzní řízení právě k těm publikacím. Takže jsou tady třeba požadavky na nějaký data visiting, aby k velkým datům se vlastně kolegové pouštěli. Ne, takže se ta data musí nějakým náročným způsobem kopírovat a přesouvat, ale že se vlastně zpřístupním ta data v tom domovském úložišti, anebo naopak, že k těm datům se vygeneruje třeba jenom nějaký anonymní link, který bude vlastně utajovat nebo nebude rozkrývat identitu autorů, což může být použitelné třeba pro nějaké zaslepené recenzní řízení a podobně. Takže s tímhle se samozřejmě se vším počítá, opět v nějaké větší podrobnosti, jak to vypadá, je to tady ve výřezu vlastně definic nebo té tabulky základních služeb v rámci té skupiny. Takže jsou to jednak ty služby pro transfer dat. A mimo jiné se tam třeba bavíme i o potřebě zveřejňování dat z vědeckých přístrojů přímo do té národní datové infrastruktury. A to je zase příklad toho, kde už určitě budeme potřebovat i pomoc z těch tematických klastrů, protože ty konkrétní přístroje se v různých oborech můžou lišit a ty přístupy tam můžou být taky různé. A o těch ostatních věcech si myslím, že už jsem nějaké podobě mluvil. Tak. Další věc, o které jsme se bavili, zase velmi důležitá, pokud plánujete nějaký projekt nebo cokoliv chcete udělat, je potřeba to nějakým způsobem rozumně naplánovat. O data management v plánech už jsme se tady bavili. Já vždycky hrozně rád bych chtěl upozornit na to, že DMP může být jednak ten dokument, data management plan, jako dokument, to je ta věc, kterou potom po vás jsou grantovky a podobně, ale to si myslím, že by neměl být ten cíl. Cíl by měl být data management planning jako proces, to znamená ta věc, která vám skutečně průběžně pomáhá udržet si přehled ve vašich datech, v tom, jak ten projekt, jakým směrem směřuje, mít rozmyšleno, jak teda to budete zpracovávat a podobně. Ona je to věc, kterou stejně jako přirozeně musíte dělat během toho života, protože v okamžiku, kdy vám třeba potom přibude do týmu nějaký nový kolega nebo něco podobného, tak potřebujete mít nějakým způsobem možnost říct mu, jak se to teda vlastně dělá, kde co najde, aby do toho týmu pokud možno rychle zaplul. Naopak v okamžiku, kdy teda to předáváte třeba někam dál, tak zase je potřeba mít definováno, jak to udělat, aby tomu ta protistrana rozuměla a podobně. Takže je to naprosto zásadní věc. A opět v rámci té národní repozitářové platformy a obecně celé té datové infrastruktury je potřeba, aby vám to pokud možno pomáhalo. To znamená, aby vám ta infrastruktura pomáhala vytvářet ten dokument tam, kde ho potřebujete, ale zejména to podporovalo ten proces. To znamená, vy jste si někde mohli průběžně vlastně evidovat, jak s těmi daty zacházíte a podobně. Na úrovni té infrastruktury spousta věcí bude k dispozici. Bude se vědět například, kde jsou ta data ukládána, jak dlouho se tam archivují, jaká je třeba nějaká skartační politika, pokud tam vůbec je, pokud ta data jako nechceme ukládat v podstatě do nekonečna. Což pravděpodobně nebudeme schopni dělat, protože jako ta úložiště nejsou nekonečná a těch dat neustále přibývá. Takže to je mimochodem jedna z dalších věcí, která se v rámci toho data management plánu by měla řešit. Jak dlouho která data vlastně chceme uchovávat, kdy to má smysl. Protože spousta těch věcí na úrovni té infrastruktury známá, tak by vám to vlastně mělo dávat možnost například předgenerovat některé části toho data management plánu a podobně. A to souvisí taky s tou automatizací. Zase příklad nástroje, který slouží pro data management planning a zároveň má velmi dobrou podporu pro automatizaci, tak je v tomhle případě je to konkrétně Data Storage Wizard. Mimochodem jeden z nástrojů, který je i na evropské úrovni doporučován pro data management planning a tohle je zase nějaká inspirace, kterou používáme při vlastně formování těch našich představ, jak by to mohlo vypadat.
té infrastruktuře. Tak, o tomhle už jsem vlastně mluvil, že by na úrovni těch repozitářů měly existovat teda nějaké politiky optimálně strojově čitelné, vlastně na základě kterých je potom možno říkat, jak se s těmi daty zachází. A mimochodem jedna z důležitých věcí, kterou jsem možná zatím neřekl, taky licence. Spousta uživatelů vlastně zapomíná na to, že aby ta data mohli efektivně sdílet a ta protistrana je mohla s čistým svědomím využít, tak je potřeba vědět, pod jakou licencí jsou vlastně spravovány, což zase je součástí toho planningu. A tady opět nějaké vytažení podrobnějšího popisu těch služeb, tak jak jich o nich uvažujeme. Mimo jiné, teda kromě podpory toho data management planningu, tak je tady požadavek na nějaké sdílení experimentálních postupů a podobně, protože dneska se vlastně spousta věcí řeší, nebo spousta, skoro bych řekl všechno, se řeší pomocí počítačů nějakého softwaru. To zpracování těch dat dneska už jsou poměrně komplexní pipeliny, které využívají třeba řadu navazujících nástrojů, je potřeba vědět, jak ta raw data byla postupně zpracovávána a podobně, což zase celé souvisí s nějakou důvěryhodností potom těch výsledků a aby jsme byli vlastně schopni prokázat, co přesně jsme s těmi daty dělali, na základě čeho jsme došli k těm výsledkům, které jsou publikované. A tohle bude zase potřeba celé nějakým způsobem automatizovat. Už dneska se používají softwary v kontejnerech a podobně, existují nástroje, které vlastně dokáží modelovat, zachytit, jak jsou ta data zpracovávána. Takže i tohle vlastně by se v nějakém následném horizontu v této infrastruktuře mělo objevit a mělo být podporováno. A opět tohle je zase věc, která už potom má přesah i na ty tematické klastry, protože ty požadavky se v různých částech liší. Zároveň je tady vytažená ještě ta kategorie kvality služeb, kde pro celou tu infrastrukturu, minimálně pro ten metadatový adresář a podobně, potřebujeme poměrně jako velkou dostupnost a mít nějakou definovanou kvalitu služby, mít definované best practices postupy, aby vlastně ti věci potom věděli, jakým způsobem s tím pracovat. S tomhle zase pomůže například to školící centrum, které by mělo vzniknout v rámci EOS-CZ a podobně. Tak, a další sekce je ta strojová zpracovatelnost. Já už jsem o tom mluvil před chvilkou. Nechceme věci dělat ručně, protože to prostě neškáluje a těch informací a dat, která potřebujeme zpracovávat, je stále více. Takže rozhodně potřebujeme strojovou zpracovatelnost. Už jsem o tom mluvil u toho data management planningu. Vlastně celá ta platforma musí být opatřena API rozhraním, aby veškeré ty funkce bylo možné volat strojově a integrovat, včetně toho, že zase i na úrovni toho API je možné nějakým způsobem řídit oprávnění. Pokud to zase zkusím ukázat na nějakém úplně konkrétním příkladu, tak třeba právě ten Data Store či Wizard, ten nástroj pro přípravu data management plánu, o kterém jsem mluvil, tak je zase pěkný i mimo jiné v tom, že právě poskytuje API na všechno, co vlastně má k dispozici, takže je velmi dobře integrovatelný s jinými nástroji, s jinými informačními systémy. To API je taky pěkně dokumentované, takže tohle je zase nějaká ukázka toho, jak by to v optimálním případě mohlo případně vypadat. Tak, teď chvilku počkáme. Jak je vidět, tak ne vždycky je technika na naší straně, takže doufejme, že v případě té vysoce dostupné platformy národní datové infrastruktury se podobným potížím budeme vyhýbat. A tak jo, už nám to pomaličku nabíhá a vracíme se vlastně k té datové sadě ukázkové, kterou jsem tam zmiňoval hned na začátku. A zase příklad z praxe, na co všechno vlastně vědec musí při práci s daty myslet a na co často zapomíná. Takže už jsem zmiňoval, jsou to ty licence, je to nějaký vlastně popis formátů, chceme ty persistentní identifikátory mimo jiné i pro osoby a podobně, netýká se to jen samotných dat. Verzování, další jedna z věcí, dost často se stává, že ten dataset prostě není tak, jako že teď jsem to vypublikoval a už na to nikdy nikdo nesáhne, ale že postupně se na něm pracuje, vznikají nové verze a podobně, takže to je jedna z dalších věcí, která ta platforma musí určitě podporovat. Je tady změněný nějaké funding references, to znamená odkazy vlastně na to, odkud to bylo financováno, co se žas hrozně důležité vlastně pro hodnocení vědeckých výsledků a podobně. Takže tohle všechno jsou věci, které, na které potřeba myslet a se kterými by nám ta
platforma měla pomáhat, protože je to součást požadavků na ta fair data. To F na začátku znamená findable, takže jedna z důležitých věcí bude vlastně dobrý metadatový popis a možnost potom ta data naleznout, pokud se opět podíváme na nějakou konkrétní věc z hlediska těch služeb, tak je to, už jsem zmiňoval tu strojovou zpracovatelnost a další věci. Určitě tam bude potřeba nějaký statistický přehled, takže v okamžiku, kdy budeme mít na jednom místě hromadu dat, bude určitě možné, potřebné a zajímavé provozovat nad nimi nějaké statistické přehledy, jednak proto, aby instituce třeba věděly, kolik toho jejich věcí produkují, aby se dal to snadno teda zmapovat a spojit vlastně s hodnocením nějakého vědeckého výstupu a podobně. Tak. Já tady zkusím nakouknout na displej, který funguje, abych na něco nezapomněl. Jo, je tam zmíněna taky vpravo nahoře, už se nám to objevuje tady kompatibilita s existujícími platformami, už to tady taky v jedné z těch předchozích prezentací zaznělo. Rozhodně si neklademe ambice jako všechno, co dneska funguje a poskytuje kvalitní služby, tak jako se snažit nějak jako násilně přemigrovat někam jinam, to rozhodně ne. Takže ta kompatibilita vlastně s okolím a využití toho, co už dneska funguje, to je jedna z dalších důležitých věcí a opět to souvisí s tím, že existují tedy ty pracovní skupiny a aktivně se vlastně zapojují výzkumníci a odborníci z různých oblastí, kteří nám právě jsou schopni upozornit na různá třeba specifika. Tak a poslední sekcí, kterou tady máme explicitně vytaženou, jsou ty služby pro verifikaci dat, což je tedy to, kvůli čemu to v konečném důsledku celé hledáme, děláme, aby ta data byla fair. Mimo jiné má v rámci těchto aktivit vzniknout ten národní metadatový adresář, který je nějaké jedno místo, jednotný vyhledávač, který bude mít stažený agregovaná metadata o vlastně datové produkci z České republiky, odkud bude jednak možné vyhledávat efektivně a jednak to bude taky centrální bod, který třeba může být využitý k tomu, aby se ta metadata předávala někam dál, třeba na evropskou úroveň, namátkou do Opener Research Graph a podobně, který vlastně toto dokáže zase ještě propojit s metadaty a s výsledky z jiných částí. Pro ta metadata v rámci IP cards a podobně budou stanoveny zase nějaké minimální požadavky, doporučení. Je na to mimo jiné jedna pracovní skupina zaměřená. Pokud bych to měl zase zkusit ukázat na něčem praktičtějším, v tom našem příkladu ta datová sada má přidělen DOI od datasite a datasite je vlastně součástí toho, aby přidělil ten persistentní identifikátor. Ta potřebuje nějaká metadata a na oplátku jsou tahle metadata potom vlastně k dispozici k vyhledávání, takže vy potom můžete jednak tenhle datový objekt snadno najít a za druhé můžete si ta metadata stáhnout i v nějakém strojově zpracovatelném formátu a nějakým způsobem s tím dále pracovat. Takže opět ukázka toho, potřebujeme to strojově čitelné, potřebujeme tam mít vazby na nějaké ontologie, slovníky a podobně, aby jsme to byli schopni efektivně zpracovávat. Rozhodně to nechceme vyklikávat takhle ručně v nějakém velkém dlouhém formuláři. Tak. S tím souvisí další věc, pokud máme ta data dobře popsaná, tak jsme schopni měřit i například to do jisté míry, jak jsou ta data fair, jakým způsobem tedy se přibližují plnění těch fair principů. Tohle souvisí s tím statistickým dashboardem a podobně, takže určitě bychom v rámci té platformy chtěli umět i nějakým způsobem indikovat, jak moc dobře se nám daří ta fair data mít. A tady opět nějaká konkrétnější, podrobnější tabulka toho, jaké služby pro ta fair data bychom v rámci té infrastruktury chtěli mít. Tak, takže pokud to shrnu, celé to děláme proto, aby jsme pokud možno uspokojili potřeby vlastně celého životního cyklu dat a aby to pro uživatele bylo poskytováno jako služba, kterou používají a nemuseli řešit technické detaily a věci, které v principu řešit nemusí, aby se mohli soustředit na práci s těmi daty a jejich dostupnost a využitelnost a vše ostatní udělal vlastně tým odborníků, který naopak potom má prostor soustředit se na to, aby to bylo uděláno dobře, kvalitně, když se to dělá centrálně. Tak, to je za mě všechno. Celé je to vlastně potom možné chápat jako příspěvek budování EOSku v České republice. Děkuju.
Tak já moc poděkuji Michalovi, který nám představil vlastně, kam jsme se posunuli v těch službách od toho června do toho září a v těch diskuzích. Na prezentaci se také podílel tam vzadu sedící David Antoš, který je zase vedoucí a PS Architektura, pracovní skupiny Architektura v rámci EOSKu, a tedy Michal ještě jednou vedoucí vlastně pracovní skupiny Základní služby. Abychom to teď nestražovali, protože máme před sebou coffee break, tak prosím, potkáme se tady 12.15 a pokud budete se chtít na cokoliv zeptat, využijte toho, jsme tady a ještě jenom tam vyvolám jednu kolegyni, kterou vidím vzadu, Eva Hnátková, ta je taky osoba, která se podívala na té příručce, jak zmiňovali kolegyně z MŠMT, takže se jí také dá případně zeptat. Určitě bude ráda, že jsem ji takto představil všem. Díky moc. A 12.15 se tady uvidíme a budeme pokračovat čtvrtým blokem s paní Římanovou na téma vzdělávání. Díky moc. Já vás tady vítám opět po coffee breaku na další sekci. Teď nás budou čekat de facto ten blok číslo 4, který má speciální zaměření na vzdělávání a potom tedy panelová diskuze. Já to nebudu vůbec zdržovat a rovnou předám slovo vedoucí právě pracovní skupiny pro vzdělávání a lidské zdroje Radce Římanové z Univerzity Karlovy. Radko, prosím, je to vaše, už jste na plátně a prosím, nazdílejte prezentaci a můžete začít. Děkuju. Dobrý den. Vyslyšíte mě dobře? Ano. Slyšíte mě bez jakéhokoliv vazbení? Ano. Dobře. Dobrý den, jmenuji se Radka Římanová, pracuji na Univerzitě Karlově a v téhle chvíli tady vystupuji v roli vedoucího pracovní skupiny, která se jmenuje tedy Education, ale postupně bychom rádi, aby došlo vlastně k přejmenování té pracovní skupiny na lidské zdroje a vzdělávání. Protože to téma, to slovo vzdělávání je takové mnohoznačné a koho vlastně potřebujeme vzdělávat. Takže tahle pracovní skupina, která má dneska zhruba kolem 50 členů, stále nám narůstají, což máme radost, tak má... To je dobře. Já myslím, že to je lepší. To vidíte, že jo? Super. Tak tohle je ta naše pracovní skupina. A vlastně formou brainstormingu podpořeného poměrně širokou a dobrou znalostní základnou zkušeností jednotlivých členů se nám vyspecifikovala i ta témata, která v zásadě v té pracovní skupině řešíme, a ty výstupy, které postupně vznikají, se opírají o diskuzi v rámci té konkrétní pracovní skupiny. Vidíte, členů je 40, ne 50 a průřezově nám zastupují různí zaměstnanci. Zatím tedy v téhle pracovní skupině bych řekla, že máme tak 2/3 odborných takzvaných technicko-hospodářských pracovníků a 1/3 výzkumných pracovníků. Ono i to pojetí toho tématu je takto průřezové. Jednou z prvních akcí, kterou jsme se zabývali, je pojmenovat nové pracovní pozice, která nám v souvislosti s data managementem ve výzkumu vznikají na území České republiky. No, vždycky, když něco nového vzniká, tak na začátku to probíhá tak, že vzniká dříve činnost než ta samostatná specializace. Takže je pravda, že lidé, kteří bychom my označili například názvem data kurátor, tak ty už v těch výzkumných týmech najdeme. Jsou to lidé, kteří mají většinou pozitivní vztah k těm datům a více či méně se tím zabývají. My bychom potřebovali v tomhle tématu oddělit vlastně computer science a lidi, kteří
vlastně využijí, zkoumají výpočetní techniku jako takovou a dokonce oddělit i lidi, kteří se zabývají analýzou dat, kteří vlastně na základě shromážděných dat potom vyvozují ty poznatky. Protože když se na to podíváme zcela tradičním způsobem, tak i například Charles Darwin byla osoba, která se zabývala zkoumáním konkrétního výskytu. Byly to takový vodní živočichové, kteří se přisávali na lodi a díky tomu migrovali po celém světě. A na nich vlastně zkoumal, na těch vzorcích zkoumal Charles Darwin svoje evoluční teorie toho, jak se přizpůsobujeme prostředí, ve kterém žijeme. Ty jednotlivá zvířátka bychom dneska označili skutečně vstupními daty pro ten výzkum. Ale nikdo by asi nepoužil ten specifický termín. A ta pozice lidí, kteří se zabývají péčí o vědecká data a snažím se zvyhnout tomu slovu podpora a support, tak ta je přece jenom trochu někde jinde. My jsme mimo jiné prováděli i takzvanou job analysis, což je pro mě moje oblíbená metoda, když chci zjistit, jak to vypadá s vývojem pracovního trhu, tak se podívat na inzeráty, která se nabízejí v tomhle případě v zahraničí pro pozice, které my vlastně potřebujeme na těch našich institucích vytvořit, aby jsme mohli ty myšlenky EOSKu a i ty principy uvést do praxe. Takže se nám postupně vykrystalizovaly tyto pozice a dále vlastně jsme začali se zabývat zejména pozicí data stewarda. Když by někdo náhodou šel do mého profilu, tak jak jsem se postupně vyvíjela, tak byste možná našli studii, kterou jsme zpracovávali, která se týkala kurátorů digitálních knihoven. Je to studie stará už možná dneska 10 let, kdy jsem zkoumala vlastně podobné téma. A to bylo téma, jak se lidé stávají kurátory digitálních knihoven. Byla to vlastně také nová pozice Digital Library Curation a tam jsme tenkrát jako došli k tomu závěru, že třeba je strašně důležité, jaká byla úroveň výuky informatiky toho konkrétního člověka, když studoval střední školu. Protože potom na těch pozicích už pracovali lidé, kteří více než technické měli humanitní vzdělání a dělali tu práci velice dobře. Takže toho datového kurátora, který se stará o tu sbírku, tak tohle ten výraz kurátor, možná, že i vlivem toho, že se nám kurátoři vyskytují v muzeích a na výstavnictví, tak jsme opustili a vlastně se zaměřili pod vlivem poměrně pevných dat ve smyslu toho, jaké třeba kurzy celoživotního vzdělávání se v zahraničí pořádají nebo postgraduálních kurzů na výraz data steward. A myslím, že tahle pracovní pozice, včera jsme o tom diskutovali na naší pracovní skupině, je nová. Samozřejmě, jestli se etabluje v českém prostředí, to nám dá zapravdu čas, jinak než časem se to prověřit nedá, ale považuji za důležité ten speciální výraz, abychom ho odlišili právě od třeba těch data scientist nebo datových analytiků, lidí, kteří dělají trochu něco jiného. Mimo jiné jsme v pracovní skupině, protože vzdělávání, se zaměřili i na témata, která by měla být pro tu oblast odporovaná. V té cílové skupině vidíme vlastně jak vědce, tak ty urné pracovníky, ale k tomuhle jsme došli. Jsou to témata, která bychom byli rádi, až v lednu se rozjede systémový projekt, tak abychom začali řešit, jak uchopit v českém prostředí tyhle témata. Data steward je tedy nová pozice na českém pracovním trhu. Jeho odpovědnost je za to, aby udržel tedy ty fair principy, které se k vědeckým datům vážou. Zcela prakticky jsme se začali zamýšlet právě na ten kompetenčním profilu toho data stewarda. Nemáme dnes v České republice a myslím, že ani v zahraničí není mnoho studijních programů
pro data steward chip. A ty osobnostní predispozice, které tam vidíme, se vážou tedy k nějaké znalosti jazykové, což je v dnešní době angličtina. Já ráda používám termín toho, že ten člověk by měl mít systematické myšlení a kladný vztah k pořádku. Tím se nám vlastně to téma dostává do knihovnictví a teď knihovnictví je slovo, které je zatížené určitým patosem. Nicméně, když se podíváme na podstatu toho povolání, tak je to prostě třídění informací. Ať už je to v knihách nebo elektronických informací. Bylo by dobré, aby ten data steward, když nastupuje na tu pozici, pro kterou ho predisponovaly ty osobní vlastnosti a to, co se naučil obecně, znal nějak i to vnitřní prostředí. To je výhoda asi u každého povolání, ale bylo by dobré, aby znal i principy současného managementu vědy. Co se týče vnějšího prostředí, a tam bychom viděli vlastně, je to tam napsané, že bychom se domníváme, že to lze doplnit školením a zase to slovo školení je někdy zatížené takovým nádechem té školy a aktovky a penálu, ale ty formy toho školení a toho vnímání jsou tak, jak obecná didaktika dospělých dneska, je jich víc. Tak. Tady se vám dovolím ukázat obrázek, který vytvořil v našem Centru pro podporu Open Science. A je to obrázek, který nám ukazuje, jaká je vlastně struktura životního cyklu výzkumných dat. Ten obrázek je výhodou, používám ho trošku tak, jako používá například policie panenky, když vyšetřuje děti, kterým si je ublíženo, tak stejným způsobem se na tom obrázku, který šíříme dál a když bude nějak doplněn, tak to je vlastnost každého modelu, že je doplnitelný. Když se diskutujeme, kam vlastně spadá která tématika, co je potřeba řešit a tak dále, tak tenhle obrázek používáme jako vlastní návod na diskuze k tomuhle tématu. Další informace, které vám sdělím, tak budou do vysoké míry ovlivněny tím, že pracuji na velké univerzitě, která je multioborová, má mnoho fakult, má mnoho výzkumných týmů a tyto výzkumné týmy jsou napříč fakultami, ale jsou napříč dalšími institucemi, ať už domácími nebo zahraničními. To znamená, že to, co teď budu vám sdělovat, tak je ovlivněno touto skutečností, tímto ekosystémem. Diskuze velice důležitá je, zda se jedná o výzkumného pracovníka nebo podpůrného pracovníka. My bychom byli rádi na Univerzitě Karlově, aby jednoznačně se stalo to, že jsou to členové výzkumných týmů, je to tedy přímo člen toho výzkumného týmu, který rozumí tomu tématu toho výzkumu do co největšího detailu a zároveň má tedy ty predispozice toho pořádku a rozumí úkolu, který má. Centrum pro podporu e-learningu vytvořilo 3 modely, jak vlastně ten data steward v instituci je možné pojmout. Ještě taková malinká odbočka. My jsme při tom snaze o formalizaci té nové profese vlastně dotazovali i ministerstvo školství. Jsem rád, že tady kolegyně s námi dneska jsou. Na to, kam vlastně v rámci ISCO kódu zařazovat toto povolání. Zatím nám bylo řečeno, že nebude určována, jednalo se konkrétně o špičkový výzkum, tato pracovní pozice, a tudíž tam tahle odpověď nám dává svobodu určit, kam by ta pracovní pozice měla být zařazena. Když jsme se podívali na tu strukturu a konzultovali jsme to i s několika veřejnými vysokými školami, tak nám pro pozici opravdu supportního, celouniverzitního, celofakultního, celoinstitucionálního stevarda vyšla nejblíž pozice správce databází. Nicméně, protože zároveň chceme, aby na těchto pozicích pracovali opravdu výzkumní pracovníci, tak tam jsme objevili speciální
cestu v oblasti vědy a techniky, což je kód 21. Ten kód 21 se pak dělí podle zaměření. To zaměření není vyčerpávající v tom smyslu, že tam chybí humanitní vědy a je tam třeba strojírenství je tam rozpracováno do velkého detailu a tak dále. A to bych, tím bych se asi nenechala omezovat, protože ta pozice 21, ten specialista v oblasti vědy a techniky, tam je. Tak a teď už jsme u těch modelů. Tento model vychází z reality. Je vytvořený na základě reálné situace Univerzity Karlovy. Proto vlastně v tom horním obláčku, bledě modrém, nebo já ho vidím bledě modře, doufám, že vy taky. A dokonce tam vidíte takové malé průsvitné bílé postavičky, což jsou současně tedy naši datoví stevardi v našem Centru pro podporu Open Science. Je to celorektorátní pracoviště, celouniverzitní, které poskytuje podporu v tomhle tématu. V tomhle modelu prvním se počítá s existencí centrálního pracoviště a následně je tedy nějaký na tom nižším uzlu fakultní opět data stevar. Pořád jsou to v našem ISCO kódu ty správcové databází, který tedy rozumí procesu ve vědě, nicméně nemají ten úplně konkrétní vhled do té laboratoře. Na ten se budou muset vždy, pokud se bude jednat o konkrétní vzorek dat, dotazovat v těch jednotlivých laboratořích. Druhý příklad je příklad, který nebudu zastírat, se nám v podstatě líbí nejvíce. Také je tam těch datových stevardů nejvíc, takže ta instituce je dobře saturována. Je tam centrum, je tam fakultní koordinátor a právě v jednotlivých laboratořích jsou zaměstnanci, kteří v popisu práce mají činnosti týkající se data stevardship. To znamená udržování, dokumentování datových toků, zajišťování, publikování těch dat, to všechno. V každé laboratoři je jeden člověk, který bude mít podle velikosti toho výzkumu, velikost toho úvazku, který se bude tím zabývat. Třetí model je model, který se nám ztratil, ten Superman z toho prvního a druhého a zbývá nám tady skromné centrum pro podporu, to znamená nějaká centrála a podle velikosti instituce počet lidí, kteří tam budou, kteří poskytují přímou metodickou podporu těm jednotlivým vědcům. Problém tady je v tom, že nemůžeme zajistit, že všichni v té centrále budou mít takový detailní vhled do toho výzkumného problému a do toho, co se vlastně dělá a dokonce ani fyzicky nemají možnost dohlížet na to nakládání s těmi daty. Takže tenhle model samozřejmě má nějaké centrální pracoviště. Tím, že se nám vlastně nikdy ten bledě-modrý obláček z žádného toho modelu nestratil, tak se nám vlastně vidíme, že ten model vlastně pouze počítá s tím, že ve všech těch modelech se vždycky to centrální pracoviště vyskytuje. Vyskytuje se nám v jedničce, vyskytuje se nám v dvojce a vyskytuje se nám i v trojce. Stejně tak počítáme tedy s těmi laboratořemi, ale tam už to zařazení toho datového stevarda je méně časté. Proti tomuhle modelu jde model, který také známe ze zahraničí, a to je model, který bych nazvala létající data steward. Tenhle model známe z některých zahraničních univerzit, kdy tedy to centrum disponuje odborníky, kteří jsou vyškoleni v konkrétním tématu, konkrétním výzkumném tématu, a jsou podle možností finančních a časových a potřebností půjčováni do těch laboratoří. Tenhle čtvrtý model tu neprezentujeme, protože musím říct, že z praktického hlediska si v současné době nedovedu představit udržitelný model na nějaké instituci, která by určitě musela po určitou dobu si vytvořit ten tým těch datových stevardů na to půjčování. Ale zároveň tenhle model je možná jednou z realit, která nastane, kdy výzkum laboratoře 1 bude ukončen a zahájí se výzkum laboratoře 3 a ta postavička se vlastně
posune do toho dalšího výzkumného týmu. Znamená i ta investice, byť třeba ve první fázi nemusí být na ní získaná speciální dotace, tak to sledování toho tématu a dovolím si říct slovo pěstování datových stewardů se instituci rozhodně vyplatí a přinese jí připravenost na splnění požadavků, ale i splnění toho výzkumného záměru. Jak to vypadá tedy ze vzdělání data stewardů v České republice? Zatím tedy není žádný akreditovaný studijní program, alespoň si to domnívám. Pokud máte jiný názor, tak samozřejmě ráda v diskuzi uslyším. Masarykova univerzita za pár dní spustí druhý běh kurzu, který je nazván Bezpečná správa výzkumných dat. Je to 12 online přednášek a zároveň se pořádají jednorázové akce, což je například Open Science Workshop, což je jednorázový kurz určený vědcům. Myslím, že je dokonce tady byl v červnu. Podobné kurzy například naše univerzita bude pořádat, nebo workshopy, jednorázová setkání v rámci Open Access Weeku. Univerzita Karlova tedy se chystá právě ve spolupráci Centra s Ústavem informačních studií připravit upskilling kurz, kde by měly být testován i systém microcredential. Tento kurz bude určený jak veřejnosti, jak studentům a pilotní spuštění toho kurzu je plánováno na leden 24. Může se to dát být dlouho, ale víme, že čas běží tak rychle, že za chvilku vás budu oslovovat s nabídkou toho kurzu. Ze zahraničních příkladů jsme tedy vybrali Univerzitu Vídeň, protože je nám blízko, se dvousemestrálním postgraduálním kurzem, týkající se data stewardshipu a kolegové z projektu Elixir nás vlastně informovali o tom, že existují v zahraničí další dva kurzy na dalších univerzitách. Takže já ukončím sdílení prezentace. Takže to bylo v zásadě konkrétní výstupy pracovní skupiny pro lidské zdroje a vzdělávání. A zeptám se do pléna, má někdo otázku? Tak, nesu dozadu Eva Hnátková, moment. Dobrý den, doufám, že uslyším dobře tu otázku, když tak poprosím ano, ji napsat. Ano, ano. Tady Eva Hnátková za NTK a za VŠHT Praha. Já mám spíš komentář a bych chtěla jenom doplnit tady tu praxi. Co se týká data stewardů, může to být začátek. My jsme pilotovali na VŠHT data stewardship kurz pro doktorandy v prvním ročníku, ale myslím, že to je taky dobrý start. Je to komplexní kurz, který je potom bude k dispozici, který vyšel z evropského projektu a bude k dispozici všem vysokoškolským institucím vzdělávacím. Můžou si ho opravit na míru. Je tam část teoretická online a potom praktické workshopy, je to různě. Takže to si myslím, že by bylo taky vhodné pro ty data stewardy na té úrovní těch jednotlivých týmů, jak jsme tady slyšeli. Tak já to zkusím zinterpretovat, co jsem slyšela. Byl to tedy nabídka dalšího kurzu a dalšího vzdělávání? Přesně tak. A byl to ten pilotní kurz VŠHT ve spolupráci s NTK, co už proběhl a budou ho upravovat aktuálně. Bude to k dispozici a bude to možné upravit si pro další. Ano, děkuji za tenhle kurz. My o tom kurzu samozřejmě víme. V pracovní skupině máme kolegy i z VŠHT a děkuji za jeho připomenutí. Ptám se na další dotaz. Tak, další dotaz nevidím. Tak v tom případě, Radko, moc děkujeme. Moc děkujeme za prezentaci a my budeme dále pokračovat panelovou diskuzi, kde tedy sekci vzdělávání. Děkuji moc. Děkuji. Naschledanou. Tak a já bych teď pozval, prosím, panelisty, Marka Cebecaura vidím tady za pracovní skupinu Material Sciences and Technology, prosím, posaď se. Jsem Michala Růžičku za základní služby a Davida Antoše za architekturu. Možná převezmu já, protože ty máte sedět tam. Ano, a já to předám a do toho upravit ještě.
Nechte si ten mikrofon, protože vy si ho nechte jako pro... No tak dobře, tak to bude gaučová diskuze dneska, ale ve skutečnosti, co si budeme povídat, je to hlavně příležitost pro to, abychom z režimu, který měl charakter primárně monologu a prezentování odsud vám, abychom otevřeli také prostor pro to, abychom dostali jaksi komentáře a případně dotazy a cokoliv z vaší strany. Takže já bych možná ale úplně na začátek začal, že se obrátím na panelisty. Dva z nich mluvili, aspoň nějakým způsobem, dva z nich nemluvili ještě tady, tak jim chci dát prostor, jestli chtějí nějak okomentovat to, co velmi krátce jenom, jak si říct, co by si třeba představovali, jaký typ dotazů, nebo jaký by dotazů měli oni, kdyby seděli tam. Tak, Marku, prosím. Myslím si, že prostor bude na to, abyste se pýtali hlavně vy. Já jsem účastný jednání většiny těch pracovních skupin, takže těch otázek mám trochu menej, aby jsem mal skôr na MŠMT otázky, ale já akorát představím seba, že jsem vedoucí pracovnej skupiny tematické pre materiálové vedy a technologie. To je taká trošku nadštandardně, ale pridaná tematická skupina, protože nie je súčasť S-Free Clusterov, ale myslím si, že v České republice jsou materiálové vědy a technologie velmi silně zastupené a proto jsme se pokusili vytvořit i tuto skupinu, aby jsme zapojili úplně všech, alebo pokusili se zapojit všech účastníků z vědeckého prostředí. Tak, takže tam kludně i tematické otázky. Ano. To je, já jsem to chtěl komentovat, že právě pana kolegu Cebecauera jsme sem pozvali proto, aby i když dnešní zaměření není na ty tematické oblasti, na ty oborově vědní záležitosti, abychom tu měli explicitního reprezentanta, pokud by tohle byla zrovna oblast, která by vás jakkoliv zajímala, nebo třeba věci kolem toho, jak vlastně probíhají ty práce v těch pracovních skupinách v téhle oblasti. A druhé, které bych dal, je Davidovi. Jestli chce cokoliv okomentovat, protože za něho vlastně mluvil Michal Růžička, takže pokud chce ještě cokoliv doplnit za architekturu. A... Mně v principu nevadí, když za mě někdo mluví. Pokud souhlasím s tím, co říká. A v případě Michala to tak bylo, protože tu prezentaci jsme samozřejmě připravovali spolu. Dobře, já jsem záměrně si říkal, že už jste měli prezentací odsud dost, takže jsme se ani nedomlouvali s panelisty, že by každý z nich měl nějaký svůj vstup. Já si myslím, že těch vstupů přišlo dostatečně mnoho z těch prezentací doposud, takže teď opravdu dávám prostor vám, abyste se začali ptát a zejména prosím ty, kteří zde ještě na žádné roadshow nebyli, kteří, pro které tohle je vlastně de facto nové, tak jakákoliv otázka, jakákoliv oblast, která vás zajímá, ať už ta projektově orientovaná, nebo spíše ta směrem k Open Science a podobně. A zkusme to využít. Samozřejmě, když bude nejhůř, tak my si nějaké otázky vymyslíme, ale pak to bude jenom pokračování toho úvodního monologu. Prosím, děkuji. Dobrý den, moje jméno je Tomáš Krátký z Centra hydraulického výzkumu. Já mám takový možná spíš praktičtější dotaz, protože Centrum hydraulického... Moment, je to slyšet nebo ne? Jo. Dobré, teď mě slyšíte, jo, je to lepší. Tam se jedná o to, že my nejsme univerzita, ale jsme výzkumná organizace, samozřejmě v podstatě menší než univerzita, řešíme taky věci související s daty, s články, s výzkumem. A mě by zajímalo, jak pak, řekněme, prakticky pro takovouhle organizaci, jak se prostě zapojit, protože jsou třeba ty velké instituce, které nějakým způsobem se podílí na vývoji architektury toho, jak to bude fungovat, ale jak pak já, řekněme, jako uživatel, tak jak používáme třeba metacentrum, tak jak to vlastně prakticky bude fungovat. Zaregistrujeme se někde a bude mít přístup na nějaké datové úložiště, nebo bude třeba nějaké školení, kde vlastně se taky pochopíme lépe, jak pracovat s daty, jak používat prostě nějaké standardní postupy, které jsou kompatibilní jako s tím, co se dělá ve světě. Jo, to je spíš takový dotaz, co toho pak očekávat a v které fázi má třeba smysl se pokusit taky jako zapojit do nějakého návrhu a vývoje celé téhleté architektury. Děkuji za otázku a já možná zkusím, jestli by panelisté, abych si neuzurpoval sám sebe odpovědi, tak nechám na panelisty a když tak to pak doplním. Já se s dovolením zkusím ujmout slova.
protože jedna z věcí, která možná zazněla na některé z předchozích roadshow, je, být uživatelem není jako hamba, to je úplně v pořádku. A pokud se bavíme konkrétně o vašem případu, tak si myslím, že to okamžité zapojení může být, že budete v těch pracovních skupinách, například v té pracovní skupině základních služeb, protože vy jste příklad uživatele naprosto regulérního, pro kterého by ta platforma měla poskytovat služby. Zároveň jste specifičtí, nebo ne specifičtí, ale jiní než ti, kteří se kolem toho teď primárně pohybují, to znamená ty velké instituce, které mají třeba i ambice na budování a podobně. A my potřebujeme v podstatě od vás slyšet, co vy potřebujete, jak byste tuhle věc chtěli používat. A je pravděpodobné, že ty vaše nároky budou v něčem jiné než od těch větších institucí, které už tam jsou. Takže za mě primárně teď být u toho v rámci těch definice těch služeb, že se potom na jejich budování nemusíte nutně podílet, to je úplně v pořádku, ale měly by být postavené tak, aby pro vás byly užitečné. Takže hlavně nám řekněte, co vy vlastně o to očekáváte. Já bych ještě rád doporučil, že tematické skupiny jsou naozaj otvorené primárně pro těchto menších uživatelů. Moja materiálová skupina je v něj jsou zastupené velmi mnohé výzkumné instituce, které jsou velmi, velmi malé a tam se zaoberáme a právě že aj týmito otázkami, keď nemůžem řešit všechny ty otázky, které tu byly dneska spomenuté, akým způsobem se stále můžem zapojit a aj to ovplyvnit. Jedna cesta je cez core services a druhá cesta cez tematické. Možná doplnění, jestli jsem slyšel dobře, čemu se věnujete, tak ČMU, tak environmentální skupinu tam také máme, takže profesorka Klánová kontaktovat toho vedoucího té skupiny a zapojit se do té tematické skupiny. Já si možná můžu ještě upřesnit, my děláme hlavně numerické modelování proudění, takže dat máme taky spoustu, ale spíš to asi spadá nějak, nevím, jestli ta skupina přímo fyzikální výpočtu nebo něco podobného. Tak to potom pan Chudoba, fyzika. Dobře, děkuji každopádně za odpovědi, asi se pak domluvíme. Já bych si ještě možná dovolil doplnit to trošku vizionářským pohledem toho, co jste se ptali, jak to pak bude vypadat. Protože tohle je ta, pokud se chcete zapojit, pokud chcete ovlivňovat. Nicméně samozřejmě, jak předpokládáme, že zase, když se podívám na celou plejádu vědců v republice, tak většina z nich se nezapojí a většina z nich jenom počítá, že bude mít něco k dispozici. A tam já předpokládám, že budou v podstatě tři základní možnosti. Ta první bude, že vy máte takové specifické požadavky, že se pro vás vyplatí, abyste si založili vlastní repozitář v té národní repozitářové platformě, to jest nadefinovali sami vlastní detailnější metadata, podmínky ukládání do toho. A pochopitelně to, co očekáváme, je, že k tomuhle bude k dispozici jednak ta technická, jednak ta školící a podobná podpora, aby to ta instituce nebo výzkumné týmy z té instituce si takovýmto způsobem zřídili, pokud to považují za nutné a nezbytné. Druhá možnost je, že bude k dispozici nějaký oborový repozitář, ve kterém vlastně budou, který třeba nebo oborově tematický nebo průřezový, který de facto postaví nějaká jiná instituce nebo velká výzkumná infrastruktura nebo klastr velkých výzkumných infrastruktur, který to nadefinují a ve kterém vy zjistíte, že ten typ dat, se kterými oni počítají, že by tam měly být ukládány, odpovídá témuž, co tam dáváte vy, nebo co, s čím byste pracovali vy a můžete použít toto. A last but not least, samozřejmě očekáváme, že bude také jakýsi long tail repozitář pro ty, což ale je spíše pro ty jednotlivce, než pro organizované skupiny nebo instituce, pro ty, kteří se prostě nenajdou nikde jinde a v tom okamžiku předpokládáme, že nejspíš e-infra.cz samotná bude provozovat prostě jeden takovýhle záchytný repozitář, který bude splňovat zase všechny ty požadavky pro FAIR, ale který nebude tematicky profilován a nebude ani profilován institucionálně, jako to jsou data Masarykovy univerzity nebo Karlovy univerzity nebo něco takového. A zase předpokládám, že k tomu všemu budou k dispozici školení a podpora na to, aby pak spíše jednotlivci se do tohohle dostali. Z mého pohledu samozřejmě ta zajímavá, podstatná věc je ta prostřední, to jest to, co třeba já osobně určitě budu podporovat, je, aby se maximalizovalo využití jakoby takových těch průřezových repozitářů, že buď výzkumné infrastruktury nebo skupina výzkumných infrastruktur se o ně bude starat,
a otevřít je natolik, aby se vlastně vědci našli, aby výsledkem nebylo, že tam máme 17 000 repozitářů, o kterých se má starat 17 000 datových stewardů, které zcela jistě v republice mít nebudem. Takže jako já se přiznám, ze mého pohledu ta vizionářská ta je, že je těch repozitářů relativně málo a jsou dostatečně univerzální, aby se tam našli, a diskuze o tom, že vznikne nový spravovaný repozitář, kde potom s těmi, kteří jaksi budou vědět, že to opravdu chtějí dlouhodobě udržovat. To je ještě jako k té rovině toho uživatele. Takže ano, mělo by tam být něco, jak jste zvyklí z Metacentra nebo z IT4i, že přijdete, najdete, jsou tam nějaké návody, jsou tam věci a ty vás někam nasměrují. A ano, bude tam i lidská podpora, která by měla vám pomoci se zorientovat, kam se dostat. A pak ta školení, ať už jako offlineová nebo onlineová, nebo teda v reálném čase, nebo jenom formou vlastně třeba ozvučených dokumentů nebo takové. Další dotaz. Tamhle vidím vzadu. Ano. Tak dobrý den, Adam Svobodník, Masarykova univerzita. Já bych se chtěl zeptat, v rámci EOSC aktivit se zabývám klinickými daty, pacientskými daty, citlivými daty. A kromě tady té aktivity EOSC, pro nás ještě hodně významná aktivita EHDS, European Health Data Space. A chtěl bych se zeptat, jestli byste nám mohli říct něco k tomu, jaký je vlastně vztah mezi těmito dvěmi aktivitami. Jo, pro mě se to v řadě oblastí překrývá, protože ten EHDS projekt to hodně řeší vlastně sekundární využití klinických dat, tak jaké jsou tam paralely, odlišnosti, průniky. Hodně lidí se mi na to ptá a přiznám se, že nejsem úplně schopen vždy správně odpovědět. Tak to mě zajímá samotného, jestli někdo z panelistů si tohle troufne odpovědět. Tak, kdybych měl dát obecnou odpověď, tak existuje evropská datová strategie, která má nějakých 10 jako částí, je to 9+1, to jedna je ten EOSC a tam se to bude překrývat jako v řadě věcí. Ono je to primárně třeba do biznisu, do veřejné správy a tak dále, ale prostě tyhle iniciativy teď budou jako bude to datově intenzivní období, takže ano, je nutné hledat prostě přesahy mezi těmito dvěma iniciativami, už se to děje nějakým způsobem, ale jak říkal pan profesor, ta konkrétní odpověď podle mě ještě stále leží nezodpovězena. Já to doplním zase pro ostatní. V podstatě zjednodušeně řečeno se dá říci, že EOSC je primárně i na té evropské úrovni a nakonec i tady, jak to vidíme z toho financování, primárně tlačen, řízen a podporován v kontextu výzkumu. Kdežto data spaces obecně, protože ta European Health Data Space je jenom jedna ze 7 nebo z 8 data spaces, který Evropská unie nebo komise definovala, je spíše zaměřen na praktické využití, to jest ať už k průmyslu, a je to snaha, jak Evropa chce podchytit tady to datové šílenství, také nejenom v tom úzkém, z tohohle pohledu úzké oblasti čistého výzkumu, ale také tam, kde se to týká průmyslu a například využití průmyslového datových věcí pro vlastní jaksi komerční aktivity. A čili to je tak jako takové zjednodušené vysvětlení, že ty data spaces v podstatě jdou tam, kde se předpokládá, že ta data budou pak komerčně využívána, když to EOSC tuhle rovinu nemá. A jako samozřejmě v případě healthcare je to jako složitější, protože tam ještě vstupuje do toho ta rovina jednak firem, které poskytují jakékoliv zázemí pro health a třeba nad tím chtějí budovat nějaké svoje, tak jak fintech, protože jedna z těch oblastí jsou zase finance a podobně, tak chtějí prostě budovat tohle. A jednak se to samozřejmě týká i té primární lékařské péče a zdravotnické péče a vlastně to spojení mezi data spaces a EOSCem se i na té evropské úrovni reálně hledá. Ta základní představa je, že EOSC se postará v ideálním případě, aby byla řádně spravovaná ta vědecká data a data spaces tohle vlastně využijí, protože budou moci říct, v té vědecké oblasti je to už takhle zpracováno, uspořádáno a jsou platí proto tato pravidla a teď pro tu komerční část to musíme rozšířit, protože my tady třeba budeme dělat licence, které se primárně starají typu toho CC Common, tedy CC, které jsou primárně pro to neziskové využití, kdežto ty v těch data spaces a pod kontextem data spaces by se mělo jim mluvit hlavně o tom komerčním nebo praktickém využití. Jo? To. A i na té evropské úrovni se tyhle směry teprve hledají. Ono je to vidět i z toho, že EOSC je financován v rámci Evropské komise vlastně z peněz na výzkumné infrastruktury,
a související, a jsou to tyhle work programy, kdežto data spaces jsou financovány v kontextu Digital Europe, která má i úplně jiné podmínky poskytování finančních příspěvků, předpokládá 50% spoluúčast partnerů a takovéhodle. A třeba já se přiznám, že my si to chceme vyzkoušet natvrdo na vlastní kůži, protože jsme přes Elixir zapojeni do projektu, který se jmenuje Genomic Data Infrastructure, který spadá pod Digital Europe, který má vlastně budovat genomickou infrastrukturu ne výhradně pro výzkum, ale genomickou infrastrukturu, která by měla být použitelná právě v i primární healthcare a případně nad ní se mohly stavět nějaké komerční využití toho, co to použije. A já to tam beru jako průzkum bojem, že si přes tohle vyzkoušíme s partnery přes celou Evropu, jakým způsobem vlastně tu koexistenci mezi klasickými výzkumnými infrastrukturami jako Elixir a tedy doménou EOSku a tady tím použitím mimo tady tuhle sféru, jak to vlastně nastavit. A upřímně řečeno, i Elixir sám teprve hledá, ačkoliv je koordinátorem celého tohoto projektu, teď myslím ten evropský, tak sám hledá, jak se v tom vlastně správně pozicionovat. Jo, čili tohle je, ano, je to otevřená otázka, ale zjednodušeně se dá dívat. Data spaces jsou zajímavá tam, kde počítáme s extenzivním jaksi zapojením průmyslu pro průmyslové ziskové účely. Když to tady, pokud průmysl, tak je to pořád pro ty výzkumné. A pokud bych mohl ještě doplnit, tak teď vlastně v tomto období od toho roku 2022 až 2027, tak bude připraveno řada legislativních aktů právě na úrovni Evropské komise. A pokud by vás to zajímalo hodně dohloubky, tak tam je ta systematická linka, jak se to bude dál rozvíjet. To jsou Data Governance Act, Data Act a takhle. Takže to mohu doporučit, pokud byste se chtěli dohloubky tímhle jako zabývat. Protože ještě pod tím konceptem data spaces v podstatě je i to, co my máme v republice zatím zcela odděleno a my to tady celkem záměrně nezmiňujeme kolem toho a to je prostě celá ta oblast open data nebo otevřených dat státní správy a samospráv, která samozřejmě je také zajímavá pro výzkum, je také zajímavá pro celou, na druhé straně zajímavá i pro ten průmysl a je to jedna z dalších složek, která spadá pod celý ten data spaceový kontext a kterou my zase taky jako v kontextu EOSku přímo neřešíme, protože bychom už šli tak široko, že bychom se nejspíš sami sebe střelili do nohy. Ale v kontextu těch data spaces tohle je legitimní taky část dat, se kterou je potřeba pracovat. Tak jo, moc děkujeme. Jenom chci ještě potvrdit, jako to znamená, že v tom EOSku vlastně nepočítá se s tím primárně, že některá ta data, byť jako výsledky výzkumu, mohla být pro někoho komerčně zajímavá, protože my právě v rámci té citlivosti dat to řešíme, jo, že někdy se může stát, že skutečně u těch dat by se mělo ošetřit, že mohou být pro někoho komerčně zajímavá, pro nějakého partnera z průmyslu, mělo by to být vlastně ošetřeno, mělo by na to být myšleno. Takže trošku předjímáme, že i v tom EOSku tady ten aspekt řešen bude. No, jako ano i ne, primární zájem EOSku je zajistit, že ta data jsou správně spravovaná v kontextu výzkumu a výzkumného využití. A právě zjednodušeně se dá říct, že provazba na ty data spaces je přesně to, kde toto má překročit tenhle rámec a vejít do tohodle prostoru. Samozřejmě ideální by bylo, kdyby se to nějak celé zastřešilo, ale zase jak je potřeba si uvědomit, že už tady, když se bavíme o těch tematických, tak pokrýváme 100 000 vlastně vědců přes celou republiku a v okamžiku, kdy přejdeme do toho komerčního, tak jsme zase řádově někde jinde, což už ta intervence by byla zcela směšná finančně a ta komplexita by byla někde úplně jinde. Takže jaksi to, že tam, kde existuje možný potenciál viditelný pro využití komerčních dat, zcela jistě je dobré, aby se i v tom EOSku tímhle zabývali, ale ten EOS samotný se primárně stará, a řekl bych sebezáchovně, stará o to nekomerční výzkumné využití. Tak děkuju. Tady. Dobrý den, Alena Kašpárková, VŠBTUO. Mě by zajímalo, jak definujete citlivá data. Jestli to jsou medicínská data nebo data, která třeba podléhají i souhlasům etických komisí a tak dál. Děkuju.
Jo, tak to bych možná mohl poprosit pana kolegu Svobodníka, aby na to odpověděl. On je teď spolušéfem té pracovní skupiny. A pak bych dal slovo teda Michalu Lužičkovi. Já myslím, že jsem chtěl říct v podstatě to, co teď řekne, takže. No možná ne, my jsme to možná vrátili tím dotazem, protože na to není skutečně úplně jednoduchá odpověď. A my se tím v rámci té naší skupiny teďka zabýváme prioritně, co vlastně tou citlivostí dát myslíme. Protože úplně upřímně, my když jsme začínali pracovat v rámci té naší skupiny, tak jsme citlivost vnímali primárně jako citlivost hlediska ochrany osobních údajů, to znamená GDPR a tady ty aspekty. A to pro nás bylo v podstatě alfa omega všeho, co jsme řešili, ale teďka postupně vlastně, jak tam máme další aktivity a členy v té pracovní skupině, tak právě zjišťujeme, že ta citlivost může být vnímána jiným způsobem a může tam být aspekt například právě ochrany, nechci říct úplně duševního vlastnictví, například tady tento aspekt. Můžou tam být aspekty například i nějaké národní bezpečnosti, prostě určitý data můžou splňovat a můžou podléhat tomuto aspektu a řada dalších. Takže my sami to ještě skutečně nemáme takhle vydefinováno. Víme, že tam je řada různých aspektů a teďka se tím zabýváme. Došli jsme i k tomu velmi zajímavé věci, že ono velmi často, pokud se třeba vytvoří nějaký tady takovýto, řekněme, repozitář, kde bude více různých dat z různých zdrojů, tak ono někdy ta citlivost může vzniknout až tím jejich propojením. To znamená, že pokud někdo nějaká data tam vlastně uloží, tak teprve na té úrovni vlastně analýzy dat, kdy vy propojíte takhle data z nezávislých zdrojů, tak najednou může vzniknout vlastně citlivost těchto dat. Jo, to znamená, není na to úplně jednoduchá odpověď. A my teďka máme právě úkol na následující 3 týdny se sbírat všechny tyto podněty. Takže pokud má kdokoliv nějakýkoliv zajímavý komentář k tomu, jaký aspekt citlivosti vnímá jako významný, tak prosím klidně se připojte do naší pracovní skupiny a uvítáme to. Protože to je teďka naše fakt priorita, chceme to nějak vydefinovat. Jak my se na to díváme. Tak, Michale, chcete doplnit? Úplně vhodně, co bych tady doplnil, ještě nezaznělo explicitně obchodní tajemství, což je jako velká asi část vedle těch osobních údajů, tak obchodní tajemství, duševní vlastnictví. Pak jsme se tam bavili teda o nějakých věcech, které můžou být důležité třeba pro kybernetickou bezpečnost té instituce nebo něčeho podobného. Takže to, co jsou ty 4 primární skupiny, které jsou tam identifikované. A pokud samozřejmě někdo máte něco dalšího, cokoliv, tak určitě budeme moc rádi za vstup do té skupiny. Tak já za skupinu materiálových věd musím povědět, že u nás je to vlastně 20-30% dat je kritických z pohledu patentového práva, ale je velmi důležité nezabúdať na bezpečnostné otázky, zneužitie pre vojenské a teroristické účely. Takže táto stránka v citlivých datách musí být tiež ochráněna. A my jsme, ano, prosím. Nebo já jsem jenom chtěl říct, že my jsme začínali v tom kontextu citlivých dat opravdu s tou bazální představou těch let, která podléhají GDPR a pak těm navazujícím jako právě k healthcare a podobně. Ukazuje se, že je to daleko širší, že třeba i já osobně měním postupně, až původně jsem si říkal, že by to byla průřezová záležitost. Teďka začínám jako váhat, jestli to nakonec některé ty aspekty se nepřidají k některým z těch klastrových věcí, protože je celkem zřejmé, že řešení, které bude potřebovat právě ten přesah Data Spaces, European Health Data Spaces a takový, bude pravděpodobně natolik specifický, že to, co bude řešení tady třeba pro ty kritické patentové ochranu, bude jiný a ty kyberbezpečnostní nebo obecně takové budou spíše průřezové přes všechny. Takže teď to máme vytaženo jako samostatnou pracovní skupinu, která má právě za úkol tady tohle jako nějakým způsobem zpracovat, uchopit a pak promítneme to do těch dalších. A je to taky zrovna tady, na tom se dá krásně demonstrovat, proč my netlačíme, nebo já osobně netlačím na to, aby ty výzvy byly nějak uspěchané, proč si myslím, že třeba smysluplné, aby ta tematická byla až té další vlně, právě proto, abychom měli dost času si to předpřipravit a probrat a současně, aby tyhle lidé už byli zapojeni do návrhu té architektury Národní repozitářové platformy, aby ty přípravné kroky se nezdržili, ale ty rozhodující toho typu, jak to udělat, aby byly opravdu dobře připravené a nebylo to přepálené. Já bych jsem ještě rád dodal, že my vysloveně odlišujeme takzvané sensitive, citlivá data a data, které vyžadují speciální přístup skrz patentové právo. To jsou dost odlišné otázky. Já myslím otázka. Horáko Hřbe, dobrý den.
Chtěl jsem se zeptat vlastně ještě na metadata, jestli teda předpokládám, že ten základní princip je takový, že bude existovat něco jako metadatový profil nebo nějaké profily, kde bude nějaká společná část vlastně těch metadat, jako je to DOI, ORCID, prostě další licenční nebo další prostě věci, a pak bude asi nějaká specifická část. A tak jsem se chtěl zeptat, jak je to vlastně s přípravou té obecné části, kdy se vlastně budou připravovat, protože ty tematické vlastně, ty tematická metadata, ty by asi měly vznikat až nějaké návaznosti na to, co bude vydefinováno jako nějaký core, nějaký vlastně základ. Tak jak to vlastně tady s touhletou přípravou je a kdy můžeme očekávat, že se vlastně budou specifikovat metadata pro ty tematické celky. Děkuji. A já si nevím, jestli chce... Já můžeme si začat, protože v tém, já jsem z tematické skupiny a my a jsem aj členem pracovné skupiny Metadata. A pracovná skupina Metadata připraví ten základ a my na ně navážeme ty tematicky specifické. To neznamená, že materiálové vedy budou mít jeden model. Materiálové vedy budou mít veľa modelů, který se budeme snažit přiblížit k tomu uživatelovi, aby nevyplňal věci, které se o netýká. Já možná jenom za mě je ten pohled takový, že ta specifická metadata jsou opravdu záležitost primárně těch tematických oborových klastrů a ta specifická, a naopak to, co se chystá v tom národním metadatovém adresáři, tak tam jde primárně o to, aby se naopak udělala dostatečně obecná a všeobjímající metadata, která budou dostatečně obecná na to, aby dokázala popsat v uvozovkách cokoliv a zároveň dostatečně užitečná k tomu, aby se podle tohoto obecného popisu našlo a dal se link do třeba oborového repozitáře a podobně, kde už budou ta metadata podrobnější. Já ještě z pohledu vzdělávání, tak pak je nutné zmínit, a i bylo to řečeno v té první prezentaci, tak v rámci projektu CARDS bude vlastně pro správu metadat podpora na NTK, takže v momentě, kdy budete chtít právě pracovat tady s metadaty, budete se chtít zeptat, jak vůbec začít třeba v některém menším nebo oboru, který to zatím třeba až tak neřešil, tak tam bude potom lokalizována ta podpora v rámci implementace OSCUVCHER. Tam je ale potřeba ještě, jako tady bych, jestli jste chtěl vydoplnit, tak prosím. Jsem se chtěl zeptat ještě na časový rámec. Kdy jo, teda... no, já bych ještě k tomu doplnil jiný rozměr. To bylo to, když jsem říkal, že když jsme vymýšleli celou tu architekturu implementace a NDI, tak jsme jako klíčovou věc řekli, že samozřejmě to nestavíme komplet celé na zelené louce. Takže ve skutečnosti v celé řadě oborů ta metadata existují už desítky let. A ty modely a ontologie existují. A pochopitelně tohle ten EOS v žádném případě nechce narušit, tento na nejvýšce, když tak podpořit a jako propojit právě v tom smyslu hierarchickém. Takže to, co já zase říkám kolegům a kolegyním, když se na tohle ptají, tak říkám, no první věc je, zorientujte se, co se děje minimálně na evropské a pokud možno na globální úrovni v oblasti vaší specifické oblasti, jak se tam teď definují ontologie, jak se tam teď definují metadata. Konkrétně v Evropě to je průřezově docela intenzivní aktivita jdoucí přes celou řadu projektů, která se přesně snaží uchopit tady tuhle věc. A pro mě je to, jako časově je to paralelně probíhající, protože některé tematické okruhy tohle mají vyřešeno, nebo jako z pohledu ostatních to mají fantasticky vyřešeno a tam pro nás bude jediné podstatné zhora napojit, aby se tyhle věci našly a některé tematické oblasti jsou v podstatě na začátku a teď teprve si začínají uvědomovat, že tohle musí sformulovat daleko pečlivěji a daleko obecněji, než jak to měli téměř jednotlivé laboratoře vyřešeny sami a dál se tím nezabývali, protože vlastně nepotřebovali ta data sbírat, sdílet. Takže když se to ta laboratoř chtěla někomu dát, tak mu řekla, hele, jedeš tady podle tohohle modelu a když se ti ten model nelíbí, no tak data nedostaneš. Možná si to můžu... Děkuji. Já jenom bych prostě zmínil to, že opravdu těch dat skutečně vzniká celá řada. Řada z nich je sdílena z nejrůznějších důvodů nebo předávána z důvodu komerčních a dalších ve veřejné správě pro výzkumné účely a tak dále. A bylo by samozřejmě výborné, kdyby co nejdříve existoval aspoň nějaký core, nějaký prostě základ toho, co už teď máme třeba registrovat a používat vlastně metadatech, tak abychom si ulehčili práci do budoucna.
Já jsem původně chtěl zareagovat ještě na tu poznámku o existujících standardech, že třeba na té obecné úrovni může být docela možná možné si přidržet třeba toho data siteu, to už jsem nakonec ukazoval v té své prezentaci, ale jako nechci samozřejmě kolegům odmeterat lézt do zelí, ono to má potom na výhodu i v tom, že třeba prvky toho data site schématu přebírají teď do posledního schématu i na té evropské úrovni v OpenAIRu a podobně. Takže, ale to je ta jako vyloženě jako obecná rovina, naopak, kde to není specifické. Co se týká tady toho specifického, tam já vždycky říkám, že je to záležitost oboru a představte si třeba vy, když pracujete ve svém oboru, jak metadatově popsané, v jakých formátech, s jakým metadatovým popisem byste ta metadata chtěli vy. A nebo v jakých metadatových formátech a podobně se třeba už teď ta data předávají, popisují v oborovém repozitáři, který vy používáte. A tohle si myslím, že na konci bude i to doporučení, které bude od té metadatové skupiny, že zkrátka se maximálně budou využívat ty zavedené standardy, které se v tom daném oboru používají a pouze tam, kde zatím nic není, tak se bude přemýšlet, jak to vymyslet, co začít používat. Klidně, prosím, mikrofon. Děkuji, já už mám pocit, že se moc opakuju. Mě jde opravdu o ty core data, nejde mi o ty tematická, ale to prostě vědět, že tam potřebuji dojít, že tam potřebuji identifikátor autora, instituce, afiliace a takovéto věci, případně nějaké další, řekněme, budou to doplnil. V tom případě se prosím klidně zkuste pak podívat na to metadatový schéma toho data siteu. To by mohlo za mě být dobré vodítko. Ano, jako, no, jako, ale já bych řekl, že to je trošku nekorektní odpověď, protože tohle je, ta korektní odpověď je, toto je přesně to, co má za úkol ta metadatová pracovní skupina. Aby s takovýmhle modelem přišla. Ne, aby nám říkala, podívejte se tam a udělejte si to sami. Tohle je úkol na NTK a na Petru, která tady dneska bohužel není, tohle oni musí udělat a souhlasím s vámi, ta představa je vlastně projekty, které to mají začít s podporou budovat, mají začít od začátku příštího roku, takže a my bychom rádi, abychom nějaké piloty během toho příštího roku tohodle typu měli tak, abychom už si udělali taky zpětnou vazbu, jestli jdeme správným směrem nebo ne. Tak, a je tam další otázka. Eva Hnátková, já bych měla mít komentář k tomu základnímu tomu popisu. Ono už existuje doporučení, které je, máme na to odkaz, takže se můžeme spojit a je to doporučení pro programy právě v OPEJAKu tady, co vychází z Horizonu Europe, akorát je to trošku přizpůsobené na naše způsoby, takže z toho se dá určitě tady ty základní informace vycházet. Ne, ale jako to, co tady musí vzniknout a to, co musí vzniknout v okamžiku realizace těch projektů IPEO.cz a CARDS a to jako sdělení, jako co máte očekávat, tak tady samozřejmě ten základní metadatový a jako ta struktura, ta musí vzniknout jako výsledek řešení tady těchto projektů. Já osobně předpokládám, že první verze vznikne velmi rychle, abychom my to dokázali vůbec jako začít používat a ano, samozřejmě bude se postupně vyvíjet, ale nebude to zcela jistě tak, že by celé je to postaveno na tom, že vlastně ty projekty tohle budou diktovat. Aby to mohli diktovat, tak musí přijít s jasným požadavkem, jak to má vypadat. Čili to je tam, proto ten národní metadatový adresář je v těchto vytažených projektech, těch systémových, není potom v těch dalších, právě proto, aby tady tohle bylo jaksi řešeno rozumně centrálně, jako ano, nějaký samozřejmě dialog a tohle chceme, aby tam probíhal, ale ten základ je, že to bude muset být pak opravdu předepsáno v podstatě. A diskuze je, teď je správný čas na tu diskuzi v rámci té pracovní skupiny a pak v jistém okamžiku ta diskuze už bude trošku jako po jeden řád dále, protože něco naimplementováno bude a něco předepsáno bude. Tak, další dotaz, máme 13, 11, jestli jsem se díval, nebo 12 teďka, takže jsme lehce přetáhli, ale protože jsme přetáhli ty ostatní, tak já spíš nechám, jestli máme ještě nějaké dotazy, tamhle Radku Svobodovou vidím, tak. Děkuji moc, Radka Svobodová, Masarykova univerzita. Já bych se chtěla zeptat, my už jsme v průběhu minulého, řekněme, semestru krásně měli najeté ty různé skupiny jako metadata a základní služby a tak a setkávali jsme se na nějaké pravidelné bázi. Tak jak to plánujete tady teďka na podzim, pánové?
No, já myslím, že teď se v nejbližší době budeme scházet spíš nad přípravou těch projektů, co se týká teda minimálně pracovní skupiny architektury, protože tam jsme byli převálcováni věcmi, které hořely daleko víc než to, aby se skupina sešla. A v každém případě úroveň abstrakce, kterou jsme teď pro tuhle fázi potřebovali dosáhnout, tak té jsme asi dosáhli a teď bude zase čas pokročit. Takže za mě my se zase scházet začneme, ale víceméně jsme na přípravě těch projektů. Toho jednoho. Tedy toho jednoho NRP. Tak. Za tematické se vyjadrím len specificky. My se stretáváme momentálně už zase s frekvenciou 2 až 3 týždne, ale tím, že náš projekt bude až 24, tak můžeme ještě řešit také ty všeobecné otázky. Co máme informaci za vzdělávání, tak byla včera pracovní skupina, další se plánuje na konec listopadu. Pokud bude potřeba, tak budou i ad hoc zkusky mezi tím. Děkuji. Michale? A já jenom doplním, že na té metaúrovni, když jsme u metadat, tak na té metaúrovni máme pravidelné 14-denní schůzky všech vedoucích těch jednotlivých pracovních skupin, kterými se snažíme koordinovat. Ano, teďka ono přes to léto, to je vždycky těžké dělat cokoliv, a teďka v tom září jsme byli docela pohlceni věcmi, které souvisely s diskuzí s ministerstvem. Na jedné straně příprava dokončení toho IPS-EOCZ a na druhé straně věci, podklady, které ministerstvo nám tady dneska ukazovalo k tomu časování těch výzev a tomu základnímu zaměření té výzvy pro Národní repozitářovou platformu. Takže to nás pohltilo a teďka, jak říká David, podle mě to též bude platit i pro ty základní služby. Z diskuze přes ty pracovní skupiny k tomu, co půjde do toho projektu pro Národní repozitářovou platformu. Já bych ještě rád doplnil, že ono nejsou jen schůzky, ale jsou aj sdělané materiály, na kterých se dá průběžně pracovat. Takže to je dobré si uvědomit, že nie len účastí na schůzkách, ale obzvlášť prácou na těch materiáloch se člověk zapája do těch skupin. Možná jenom doplním, že ty materiály jsou sdílené přes všechny ty skupiny, takže pokud jste členem kterékoliv skupiny, dostanete se k materiálu všech těch skupin, protože se právě počítá s tím, že mezi sebou spolupracují a potřebují tu znalost sdílet. Snažíme se i tady být přiměřeně open. A poslední spíš ještě administrativní, tak s ohledem na to, že má startovat od příštího roku sekretariát EOSC, tak i nějaká systematizace v rámci jakoby fungování těch pracovních skupin, tak to nás taky čeká během podzimu vlastně teď nastavit. Vzhledem k času já bych dal prostor poslední otázce, jestli někdo má. Pokud nemá, jak vidím, tak v tom případě bych vám všem velmi poděkoval. Samozřejmě teď děkuji i panelistům, ale zejména děkuji vám, kteří jste vážili cestu, ať už to byla jenom v rámci tohoto areálu nebo z jakékoliv větší vzdálenosti. Děkuji, že jste přišli. Tímhle my vlastně završujeme první etapu EOSCových roadshow. Já předpokládám, že další etapa nám začne někdy začátkem příštího roku. A já bych si teď jenom dovolil všechny pozvat na aspoň začít sledovat, jak bude vypadat EOSC sympozium, které se koná 14. až 17. listopadu v Praze. A je to celoevropská akce, která díky tomu, kde máme předsednictví, tak prostě letos bude tady. Takže pro české účastníky by měla být, o některé věci nemusí být úplně otevřené, ale tam, kde to bude otevřené, tak pro české účastníky zvu, aby tohodle využili a podívali se trošku za rámec té České republiky, co a jak se dělá vlastně po Evropě. Bude za 1,5 měsíce k tomu nejlepší příležitost. Děkuji vám mnohokrát a jestli se nepletu, tak teď máme nějaké drobné občerstvení a požádám o informaci. Tak. Já bych jenom chtěla teda vás pozvat k obědu, který už je nachystaný, a potom bych chtěla připomenout, že ve 2 hodiny budeme odsaď z Atria odcházet na tu prohlídku naší superpočítačové infrastruktury, tak doufáme, že se mezi vámi najdou zájemci, kteří by to chtěli vidět. A sejdeme se teda tady, já vás obejdu. Ještě se podívat na Karolínu a teď prosím dobrou chuť. Děkuji mnohokrát. Děkujeme.